Firmy Tvůj Brand a Fiduciam, které pravidelně boří hranice ve světě marketingu a financí, se rozhodli zbořit hranice ve světě podcastů. V následujících pěti minutách vám přineseme minimálně pět důvodů pro poslech Five Reasons. Designové prostory a komfort pro naše hosty přináší hlavní partner podcastu Shot Design Café. Dámy a pánové, právě začínáme. Dobře se bavte. Startupista, filantrop, zastupitel a předseda výboru pro IT a Smart City hlavního města Prahy. To je David Procházka, zakladatel dobročinné platformy Donio, přes kterou se vybralo již přes 600 milionů korun na tisíce sbírek. V posledních týdnech Donio navázalo spolupráci s organizací OKTAGON, protože v každém z nás je bojovník. Jsme v podcastu Five Reasons a nemůžeme začít jiným způsobem než naší tradiční otázkou na tvých pět hlavních důvodů, Davide proč se spustil do biznisu, který je postavený na charitativní činnosti, na sbírkách, na nějakém dobru? Jo, uh, já možná jenom to trošku upravím. Já na řadě že jsem říkal jako biznis s dobrem, jo. Ono to pak jako implikuje k tomu, že lidi si jako, no ten narrativ okolo toho je pak takový trošku nešťastný, jo. říkají, vyděláváš na dobru prostě, jo. To není úplně, jsem si myslím, není úplně přesný. Já spíš to jako vnímám jako biznis s velkým společenským dopadem. Takže jenom to jako takhle bych to formuloval. A proč jsem se do toho pustil? Já se přiznám, že mám jako jeden velký důvod, proč jsem, se, proč jsem se do toho pustil. A pak zkusím teda vymyslet ještě další čtyři, proč jsem se k tomu dostal. Ten hlavní důvod, proč jsem s tím začal, bylo, že jsem chtěl prostě pomáhat. Chtěl jsem, aby opravdu každý měl možnost změnit svůj jako životní příběh. A přišel jsem k tomu tak, že já jsem, když jsem byl mačí, tak jsem jezdil po dětských domovech, domovech seniorů, útulcích a prostě setkával jsem se s hodně lidmi z to z té slabší sociální vrstvy. A hrozně frustrovalo to, že jsem nebyl schopný, jako chtěl jsem pomoct všem, jo. ale na dobrovolnické bázi jsem dokázal pomoct jednomu dětskému domovu měsíčně, jednomu domovu senioru a No a já jsem si říkal, jak vlastně udělat to, abych pomohl jako všem. Jo. Fakt jsem měl hrozně jako touhu, aby každý měl možnost si o tu pomoc říct a aby ji zároveň dostal. No a tak jsem si řekl, že chci vytvořit místo, kde může kdokoliv přijít a požádat si o pomoc. A na druhé straně budou lidi, kteří mu tu pomoc nabídnou, kteří vlastně budou tady pro něj a budou mu chtít pomoci. No a tak jsem nějak začal přemýšlet, co s tím. První jako myšlenka, kterou jsem měl, tak vlastně bylo, jaká forma pomoci to má být. Jo? Protože existují, existovaly tady Ježíškové vnoučata například, kde seniori napíšou, že mají prostě nějakou potřebu, chtějí nějaký dárek na Vánoce, lidi přijedou, koupí jim to Splněním uh, to přání. No, ale to vlastně jako v nějaké větší škále jsem si jako říkal, že by bylo strašně složitý. Jo. Už jsem měl konce nějaký draft, nějaký jako mapy, že si člověk prostě vybere, jsem v Praze, chci udělat dobrý skutek, tak si jako vyfiltruju okolí 50 km a vidím dobrý skutky, které můžu udělat. Jo. A to byly třeba i komunitní věci, typu, že tady soused potřebuje vodný z haldu dříví, tak proč bych musím jako nepomohl. A to se mi jako líbilo, ale jako myslím si, že jsem velmi rychle pochopil, že to je strašně složitě škálovatelný a že bych narazil na bariéru tý jako lenivosti některých lidí. Jo. Protože já, když jsem to dělal, tady ty věci, tak mě hrozně lidi říkalo, je, to je super, jo, já bych taky hrozně rád pomohl, jo. Ale pak, když jsem teda řekl, tak já jdu do, do toho domova, tak pojď se mnou, oni, no já o víkendu něco mám, víš, jako ono, to, to, to nejde takhle jednoduše zase, jo, říkám, OK. Ale neměli problém třeba poslat 200, 250 korun, jako mě na cestu, nebo abych koupil něco těm dětem, jo. Tak říkám, tak dobře, tak jako lidi jsou ochotní pomáhat, ale nesmí je to moc vyvést z jejich jako komfortní zóny. Tak to pojďme nějak spojit. No, tak jsem si říkal, že vytvořím místo, kde bude hodně příběhů a člověk tam může přijít a jednoduše ty příběhy nějakým způsobem podpořit. Samozřejmě se nabízela finanční pomoc. Uh, jsem se po zahraničí, co kde tak funguje, chtěl jsem si nějakou inspiraci, hodně mě ovlivnil projekt Omaze, který funguje v Americe, kde vlastně je nějaký příběh, a ty za to, že přispěješ, tak můžeš vyhrát třeba jako Teslu. Jo? Prostě jednoho z tisíce jako přispěvatelů a ten vyhraje Teslu. Což je takový jakoby hezký motivační prvek, proč přispět. A, no a vlastně na tomhle tak do něho trošku začlo. Že my jsme na začátku prostě nabízeli příběhy a každý ten příběh měl nějakého patrona, který nabízel například setkání. Takže, takže ten hlavní největší důvod byl opravdu to, že jsem prostě chtěl jako pomáhat a chtěl jsem vytvořit místo, kde si každý bude mu změnit svůj životní příběh. Takže dá se říct, že ten tvůj hlavní důvod vlastně s tebou putoval celý život a ty jsi čekal jenom potom na tu příležitost, než ho budeš moct jako nějak zrealizovat ve větší míře a ta větší míra té realizace teda potom vyústila ve vznik Donia. Jo, to jsi to schrnul naprosto přesně. No a dokážeme vymyslet ty další čtyři ještě? To <laughs> teď bude <obětá> ta těžký. <laughs> bude, ale ne, tak První asi, co mě napadá, tak, tak je nějaká jako seberealizace. Jo. Já jsem prostě vždycky měl, chtěl jsem dělat něco svýho, chtěl jsem vlastně dělat něco jako velkého, jo. něco, co se jednou budu moct podívat zpátky a říct si, hele, to je super, prostě jo, zanechal si nějaký odkaz, něco si prostě změnil. Chtěl jsem dělat nějakou věc jako s velkým společenským dopadem. Jo. A troufnu si říct, že no, jo, ten jako společenský dopad vlastně jako má velký, jo, protože to, jakým způsobem se za poslední tři roky celého funguje, proměnilo jako dárcovství individuální v Česku, je, je, prostě jako opravdu má jako velký dopad. Takže to by byl určitě druhý důvod. Třetí důvod je ten, že já jsem jako prakticky nezaměstnatelný. Jo. Prostě já, mě, já, kdybych někdo zaměstnal, tak mě za měsíc vyhodí. Já jsem jako strašný lempl, ale úplně šílený. Takže takže to, věděl věděl, no, že musíš založit vlastní ano, já jsem biznis, věděl, že aby měl jako vůbec práci. Ano, přesně tak. Já bych byl bez práce jinak. Jo. Takže jako důvod, proč založit business je to, že jsem nemohl dělat nic jiného. Takže dalo by se říct, že rada pro ostatní, pokud jako mají pocit, že jsou nezaměstatelní, ano. tak si mají založit vlastní biznis. Od toho nikdo nevyhodí, maximálně můžu to zkrachovat. Ano, pokud vás za poslední rok třikrát vyhodili z práce, tak je to nejlepší chvíle, kdy začíná podnikat. Takže to, to, je asi třetí důvod. čtvrtý důvod. Čtvrtý důvod. No, a to už začínám trošku teda tápat. Ono těch pět důvodů je vždycky jako strašně složitý. No, ono se nezdá, ale, ale co mi co co jako další důvody? Co třeba vloženě ty samotné příběhy, to, že člověk poslouchá něco takového, nemůže to být svým způsobem nějaký důvod, vlastně to, že člověk je v kontaktu s tou jako realitou, který pomáhá. Určitě, Nějaké určitě pocit, jo. Dejme tomu. Určitě jo, jsme se to trošku zavobalil jako v té první, no. v tom první důvodu, že prostě těch jako lidí, kteří potřebovali pomoc, tady bylo hrozně moc a já jsem jako pomoc chtěl. A, a, ale je to samozřejmě strašně složitý, jo, protože jako do začátku, než jsem se jako naučil si od toho držet odstup od těch věcí, tak mě to začátku jako strašně, strašně semlelo. Jo. Třeba si pamatuju první příběh, který jsme jako dělali, nebo jeden z prvních příběhů, byla prostě 13 holčička, která uh, měla rakovinu, byla v motole na no, jako oddělení a hrozně chtěla domů a podstoupit doma léčbu. Ale to, aby, moh, aby, mohlo dítě s rakovinou jako postoupit doma léčbu, tak vyžaduje opravdu jako silný hygienický podmínky, nebo je to hodně přísný. A oni chtěli vlastně vybrat na rekonstrukci domova jejich prarodičů, protože ona ještě byla se svým prarodiči. No a vlastně, se spustila sbírka, ale ona předtím, jako dva dny předtím umřela. Jo. A já jsem za ní byl několikrát v nemocnici a opravdu to pro ně bylo jako strašný, jsem to jako zjistil, že se tohle stalo tak no nebylo mi z toho jako vůbec dobře. Jo. A, v té chvíli jsem se jako pochopil, že nemůžu těm příběhům mít asi až tak blízko, jako jsem třeba byl zvyklý v té jako dobrovolnické báze, protože, protože, prostě by ti to po chvilce jako semlelo. Kdyby takhle příběhů absolvoval každý měsíc jako deset, tak to nevydržíš. Jo. Takže já jsem se chtěl právě na to zeptat, a jestli to není nebo nebylo psychicky náročné. Korta zpočátku tam bylo mnohem méně sbírek, tak člověk tomu byl asi blíž než dneska, tam už není ráno, aby s těmi, a co s těma sbírkami jsou, tak aby byl v kontaktu. Ale jestli to člověka právě jako nějakým způsobem nedeprimovalo, trošku jako není čelo psychicky. Sice na jednu stranu pomáhala a viděl vlastně, co. To umí zlepšit, co to umí dokázat, ale na druhou stranu, ček možná byl součástí fakt těch smutných příběhů, který nemusel dopadnout dobře. Měl jsi tam třeba v průběhu i nějaký fáze, kdy jsi byl z toho fakt dost, dejme tomu, zdeprimován, kdy jsi přemýšlel nad tím, a jestli se nedostaneš co nejdál od těch příběhů. Hele, kromě toho jednoho no, teď. Já si myslím, že právě ten jeden, nebo takhle, já si jako by celkově vlastně jako moje osobnost je taková, že jsem nechci, že je uzavřený, ale že si jako nepouštím moc věci k tělu. Jo. Takže tady ten příběh, který jsem si jako chtěl pustil, tak mě vlastně tak přesvědčil, že jako bych to dělat neměl. A musím, že to byla asi opravdu jako nejkritičtější, nejkritičtější moment v rámci jako Donia, co se týče, co se týče v návaznosti na ty příběhy a toho jako psychického stavu, kdy jsem si říkal, jako, jestli to vlastně dám, jo, jestli vlastně to bylo, a to byl třeba šestý Donio příběh, jo, dneska jich máme 4 tisíce za sebou. Jo. A, ale vlastně svým působem mi to asi právě pomohlo si jako ten odtud od toho držet, abych se prostě naučil, že není možný s, těma příběhama být takhle jako zosobněný a tak strašně moc jim být blízko, protože bylo by to těžké. A jako v obdivu z holky prostě u nás v práci, který s těma příběhy jako jsou v kontaktu, že musí, protože to ověřují, zjišťují tu situaci v té rodině například. A, opravdu v obdivu, že jsou schopní prostě denně takových příběhů jako zvládat 15. Jo. No, samozřejmě, pak, jak už si řekl, tak v tom množství se to trošku už ztrácí jo, a trošku vlastně už to bereš malinko jinak. To stejný vlastně, když se bavíš třeba s doktorama nebo se sestřičkami, tak taky jako první tři pacienti, který jim třeba se to nedopadne dobře, tak pro ně jsou šok. 20. 30. tak už jako berou trošku s rezervou. Jo. Ano, je to vlastně paradox, ale člověku se z toho postupně stane taková jako rutina, běžná ano. věc, to je, když někdo dělá třeba v pohřebnictví nebo v čemkoliv, co je taky prostě smutný, nešťastný, tak na začátku je to těžký, ale potom už to vnímáš vlastně trošku jinak. Je to tak, zvykneš si. Já tě nebudu trápit teďka těmi zbylými dvěmi důvody, třeba v průběhu ještě na ně, na ně přijdeme, Dobře. ať na tom nezůstaneme úplně stát. A zmínil se ale to, že ostatní z týmu, z firmy z Donia, tak jsou s těmi příběhy v kontaktu často. A může to být pro ně náročný teda psychicky, protože tam tu vazbu hod mají tam bližší než máš, ty nedokážou, nemůžou se od toho tak odprostit. Řešíte třeba v rámci firmy nějak teda psychohygienu nebo něco na ten způsob? Jo, řešíme, řešíme. Já vlastně všem lidem v týmu tuto to možnost jako nabízím, že mají zdarma možnost to využít, ale přiznám se, že za celý tři roky vlastně nepřišel nikdo, kdo by řekl, že to jako potřebuje, jo. kdo to chce, že si myslím, že my jsme, ten náš kolektiv je tak jako strašně silný, je tak jako smalený, že jsme schopní si pomoct navzájem v tom týmu, a že ty lidi nemají potřebu tohle využívat, jo? takže využívají jako jiný benefity, prostě tady jako angličtinu a podobně, ale vlastně tu psychohygienu tam nikdo nevyužívá. Mám takovou malou spolupráci vlastně s Voss Health, mm -hmm. a tak ty nám vlastně <coughs> jsou kamarádi, a tak nám nabídli jako účest zdarma pro holky, tak ty se s tím jako hrajou, ale vyloženě bychom měli jako psychologa, tak to ne. Takže ten tým možná asi na osobnosti důležitější, prostě to je v tomto a zatím se to zvládá. Budeme hrát v průběhu celého podcastu jednu takovou hru. Máš uhum. před sebou pět karet. No tak a... jsem <laughs> Umíš hrát karty? No, jasně. <laughs> tak teďka to bude jednodušší. Ty pravidla jsou takové, že vždycky, když tě vyzvu, vytáhneš jednu kartu, řekneš číslo, který na ní je uhum. z tvé strany, ukážeš potom tady na hlavní kameru a pod každým číslem je schovaná nějaká otázka uhum. někoho z našich diváků, posluchačů, takže já ji potom přečtu a nějak ve stručnosti si odpovíme. Pojďme do první, kar první karty, kdyby přišel čas. Dobře. Hmm, číslo jedna. Tak, máme jedničku. Otázka je možná taková filozofická. Měli by Češi peníze posílat na charitu stejně pravidelně, tak jako by měli investovat? <laughs> no, uh, já si myslím, že bohužel ani jedno se moc neděje. <laughs> v té jako širší Pro, veřejnosti. Proto je v té otázce, jestli by měli podmiňovací. <laughs> ano. Uh, já si myslím, že určitě. Já si myslím, že stoprocentně. a uh, je to jedna z věcí, která nás strašně odlišuje v tom třeba jako evropském srovnání. Jo. Protože Češi prostě jsou strašně skvělí dárci, když se stane nějaká urgentní situace. Když vypukla válka na Ukrajině, než bylo tornádo na Jižní Moravě, když přišel covid, tak jako během týdne se Češi jako zmobilizovali a ta solidarita byla neuvěřitelná. Vybrali se desítky, stovky hmm. milionů. No jenže jak ten čas pokračuje, tak ono jako to má strašně jako tendenci a vlastně jako hodně rychlou. Jo. A, a ono to je vidět i třeba v covidu. Prostě na začátku všichni byli sjednocení, šili se roušky, byl to společný přítel. Jo. Za půl roku už prostě to bylo úplně jinak. Už ta společnost byla rozdělená a už prostě plno lidí na covid vůbec nevěřila. A a vlastně krásně se to jako opravdu se to promítá i do toho dárcovství, že Češi v rámci toho jako srovnání evropského, tak v těch urgentních situacích jsou fakt na totální špičce. Jo. Jako skoro neexistuje stál, kde by během tej nedokázali třeba vybrat teď jako na tank v rámci Ukrajiny. Jo. To je prostě jako obdivuj, obdivuhodný. Jenže pak, když se podíváš třeba jako na to, jak darují v rámci roku, tak tady prostě není kulturodárcovství. Tady není to, že by si člověk dal příkaz 250-300 korun a pravidelně podporoval nějakou jako organizaci nebo nějakou iniciativu, která se mu líbí. Která se mu líbí. On to má samozřejmě nějaké jako historické důvody, že prostě tady dlouhodobě jako to dárcovství nebylo podporováno. Ta generace našich rodičů vlastně dárcovství prakticky neznala, takže k tomu nevedla ani nás. Takže jako v nějakém dlouhodobém horizontu se to lepší, Češi se jako učí se pravidelně přispívat, ale, ale jsme na tom ještě jako, jsme jako hodně, hodně pozadu oproti třeba nevím, Polsku nebo Velké Británii, kde opravdu ta kultárství jako obrovská. Takže, takže ano, myslím si, že by měli Češi přispívat na charitu pravidelně stejně, jako by měli investovat. No, vidíme v tomto třeba nějaké změny a v rámci mladších ročníků, mladších generací. Zmínil, že samozřejmě ty starší generace nejsou na to tak zvyklí, je to přirozený, prostě ta kultura tady nebyla, Potom možná ta charita byla spojená místy s nějakými, jdeme tomu, podvody, nebo nebylo mm -hmm. to prostě úplně správně vyvinuto. Dneska ty možnosti jsou jiný. Lepší se to tam mezi těmi mladými, třeba když se podíváš i na svoje okolí. Když se pám jako na své okolí, což jsou prostě lidi kolem Tak jako třicítky, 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 zní to hrozně. No, už to za rok, už to, jo, už to tady. Ne, ale uh, tak tam mi přijde, že to je, že pro ty lidi to je poměrně jako běžná věc, že jo? Vlastně, vlastně to ne, nevidě jako něco jako wow. Já třeba se mám se svou babičkou, tak ta vlastně z toho má jako hroznou radost, že někam přispěla, jo? A bude to prostě něco jako výjimečného, skoro jako jakož kulturní událost, že šla na stránky a přispěla. A u těch mladých lidí to je takový, že to berou víc automaticky, jo? což je na jednu stranu super, na druhou stranu tam třeba nevzniká tak jako silná vazba pak k tomu příběhu nebo k té organizaci. Jo? Já si myslím, že mladší ročníky, jsou víc náchylnější dělat jako impulzivní darování, jo? že opravdu vidějí hezkou fotku, přečtou si příběh, tak jdou a přispějou, ale za pět minut už si nepamatují skoro, že někde jako přispěli. Jo? Prostě Nevytvořejí si ten vztah s tou značkou. Chybí, s tou chybí tam zase to jako výdrž prostě v tom, že to, to je přesně opět tak. takový jako impulzivní, jenom když se stane ta něco významnějšího. Ano, ano takže, takže je to změna, vlastně paradoxně to může vést jako k nárůstu těch jako absolutních čísel, kolik se vybere. Na, vlastně jako na tu dobroč, v tom dobročném sektoru. Ale, ale že by se ta kultura opravdu jako proměnila a ty mladší ročníky najednou prostě všichni pravidelně začaly přispívat, bojím se, že zatím tam úplně tu jako tendenci nevidíme. Tak minimálně v číslech se vám to daří posouvat, máte myslím téměř 5000 sbírek, vybrali jste něco kolem 700 milionů korun za tři a kousek roku fungování, spíš se ti za poslední tři roky líp než předtím? <laughs> nás se s lepším pocitem? Uh, no jo i ne, no, tak samozřejmě, jako máš ze sebou nějaký jako track record, máš prostě nějakou historii, tak si jako prostě říci, jestli pomoh vybrat 700 milionů korun na pět tisíc příběhů, což je prostě jako fakt desítky tisíc lidí, je jako krásný, to samozřejmě nádherný pocit, jo. Ale, ale na druhou stranu zase jako těch jako problémů a věcí, které řešíš s tím spojených, je zase jako tolik, že to jsem předtím jako vůbec neřešil. Jo? Takže si se mi usíná líbí, když si vzpomenu na to, co se stalo, ale na druhou stranu, když si vzpomenu na to, co bude zítra, za týden, tak si říkám, mě no? tak, Takže se, se, to tak otáčí trošku tady v tomto no, no. ohledu. Já jsem našel v tříků, že Donio tehdy jako obchodní firma měla název Donvio, <laughs> 2TV <Ano. laughs> A když, myslím, do vás vstoupil my tom zainvestoval, tak někdy v ten moment se změnil i ten název. Jak to bylo, jak to, to, vzniklo? Mělo to nějaký konkrétní účel, nebo jste měli nějaký překlep? <laughs> no, no, bohužel tak jako vypadalo, že to je překlep, ale nebyl. Bohužel nebyl, bohužel to bylo opravdu jako měno vážně seriózně. A on na začátku, vlastně, jak už jsem říkal, tak každá ta sbírka měla nějakého patrona a ten mm -hmm. člověk za to přispění mohl být vylosován nějaký vítě, jako něco vyhrát. No a Donvio je vlastně jako spojený donate and win, jo? že prostě můžeš vyhrát. Jo? A já to přišlo hrozně super, říkám Donvio, to je skvělý, že jo? To, to to, to, je dobrý, to něko, nikdo nic bude plét. jo? No. no. dva dny já to jsem šel do banky a když se mě paní jako po šestý zeptala, jako jestli to je normální V nebo dvojitý V, a po si mě to jako, a proč tam je to V? Říkám, aha, dobrý, tak, tak to asi není šťastný název, tak pojďme vymyslet něco jiného. A, v tu chvíli teda vstoupil Miton, ale jako nebylo to úplně na poput Mytonu, pojďme změnit název. Já se právě přišel nad tím, jestli jako kluci nepřišli z Mytonu a neřekli, hele, my ti Davide ty peníze dáme, ale ten název nás musí změnit, ten je hrozný. To to nebylo, to se přiznám, že nebylo. Že vlastně my už jsme o tom jako uvaž... Nebo už jsme o tom přemýšleli už třeba měsíc předtím, než jsme se s Mytonem začali bavit. A, a, my jsme o tom hrozně utíkali, o toho názvu. Jo? Vlastně jsme říkali, úplně jsme měli jako věci typu ladu ladu la, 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 domyslím, jako láska, důvěra, dobrodružství, no úplně šílenosti jsme prostě vymýšleli. A pak prostě jak jsme se seděli, a říkáme, hele, co bychom měli pryč to v... a bylo to jako Donio, jo. A vlastně, no jo, to je ono, jako, to je super. Jo, takže vlastně měsíc přemýšlení prostě o všech možných názvech, měli jsme, jsme měli třeba jako list, 400 prostě slov, kontrolovali jsme si je v cizích jazycích, jestli to neznamená jako, jako úplnou blbost. A no a pak jsme prostě si řekli, tak pojďme rád, přes to dvě a vlastně jako to vzniklo z toho Donio, no. Tak vlastně jako ten rebrand nebyl tak jako úplně drastický v tomto ohledu, byla taková kosmetická úprava. A je takový hezký, jako zvučný, takže Je to si to super. A vlastně furt to jako splnilo ten účel toho, že to je mezinárodní jako Donio, vlastně z toho Donate, jo, takže anglicky, vlastně jako latinsky, tak uh tak i v rámci tady nějaký expanze furt nám nestaví bariéry, že ten brand furt můžeme využívat a vlastně člověk se to ne, ne, jako nepřeřekne, jo? nebo když ti řekneš Donio, tak možná někdo třeba řekne jako tvrdý je, jo, ale to je jako 2% případů, takže já jsem ten brand jako vlastně splnil, splnil svůj účel. Je to jednoduchý a jasný. Je to jednoduchý, jasný. Ty jsi tu firmu založila vlastně, jo? Postupně ten tvůj podíl začal vytěsňovat, dejme tomu, Myton. Dneska, když jsem se díval, tak vlastně nevlastníš už vůbec nic. Stoprocentní vlastník Dany je právě Myton od září, mm -hmm. takže od chvíle, kdy bylo jasný, že budeš zastupitel hlavní města Prahy. To byl předkládán hlavní důvod, proč jsi vystoupil a, z té pozice společníka. Je to tak, je to tak. My jsme to vlastně řešili. Ona celá ta jako moje ta jako politická kandidatura se k tomu pak asi ještě dostaneme, ale je to ten důvod, proč proč jsme vlastně jako na, na, pod, na podzim udělali pro změnu toho vlastnictví a celý to přišlo pod Myton, protože nechtěl jsem, aby vznikal nějaký střed zájmu, byť na ten legislativní, tam je, to jako v, tam je to v pohodě, ale takový ten jako obecný v té v té společnosti Jasně. víš. Jako tak že... máš furt podíl na té obchodní společnosti, nějaký podíl na případě zisku a podobně, ano. takže by tam mohlo. Přesně tak. Mohl bys být tím konfrontován. Byť jako fakticky jsem furt ve vedení té společnosti a vlastně mám jako stoprocentní kompetence v rozhodování, tak jako fakticky tu firmu vlastně dneska už jako vlastními to. Tak ty jsi jednatel, jediný jednatel společnosti. Jaká je ta vlastně dneska ta struktura? Ty seš ta pořád pozici, jdeme tomu nějakého toho CEO, vedeš tu společnost, řešíš uh, rozvoj a další věci s tím spojený, tady s tou agendou, akorát tu drobnější si už teda předal, delegoval. Ano. A rozdíl je to v tom jenom, že my to, tu společnost vlastní, ty už tam ta pouze vlastně plníš tu roli, nebo pouze plníš prostě tu roli toho CEO. Je to tak a ono to vlastně má ještě jako důvod jeden, proč jsem se toho v úvozovkách nevzdál, ale jsem měl nějakou dohodu. Um, my dlouhodobě chceme jako do NIL převést co se týče vlastně tý organizační složky pod nadační fond, protože to SROčko bylo z nějakých důvodů, který jakoby praktický, který jsme na začátku měli, ale vlastně hodně rychle jsme si uvědomili, že to je poměrně ne velká, ale už ta bariéra to je pro tu společnost, jo? že prostě SROčko tady dělá sbírky, je to dobročinnost a byť jako samozřejmě ta veřejnost to jako nevšímá, tak jsou prostě lidi z té odborné veřejnosti, kteří to neustále poukazujou. Jo. A pro nás to jako zase tak jako velkou výhru nemá, aby jsme dlouhodobě drželi to, že to je SROčko. Hmm. Takže my chceme třeba do roka to celý převést pod nadační fond nebo pod nadaci a tam stejně jako podíly nejsou. Jo. Takže to, že jsem ten podíl teď vlastně jako by ztratil, tak vlastně fakticky nebude mít za rok vůbec žádný význam, protože ten projekt bude, bude jako řídit nadační fond, kde já jsem zakladatel, je tam ještě jako my zakladatel a, vlastně se to vlastně skoro zase jako vyrovná. No a dobře, to jsi mě navázal na otázku. Já jsem se chtěl zeptat, za kolik jsi to prodal, nebo jak to vlastně hmm. je teda z hlediska toho, co jsi vybudoval. Ty jsi vybudoval prostě relativně, jestli nazvat společností, vybudoval jsi prostě nějaký určitý business, nějaký model, a který samozřejmě třeba ještě dneska není ten ziskový, ale zbavil se z toho svého podílu. Došlo tam k nějakému narovnání? Nějakou dohodu jsme měli, byť to vůbec nebaví o žádné jako markantní částce, jo? To je to spíš tak jako symbolický. A já se přiznám, že jsem do něho nikdy nedělal, jako neměl jsem nikdy motivaci, že z toho nikdy vyexituju jako opravdu desítky, stovky milionů. Jo? když jsme si dělali třeba nějaký hodnocení, tak ta firma jako poměrně už má velkou hodnotu, vzhledem k tomu, co má za sebou, vzhledem k tomu, jaký má jako v úzovkách obrat v rámci těch peněz, které tam jsou, jako má databázi uživatelů, jo, ty věci, které jako cena té značky a podobně takže ta, ta, cena té firmy se dneska pohybuje asi jako v desítkách milionů korun, ale, ale my jsme od začátku, vlastně jsme to neměli jako dohodu, že z toho nebudeme nikdy generovat žádný zisk. A by, byť kdyby i do něho třeba nějaký zisk vygenerovalo, tak se vždycky nechá v té firmě, rozpustí se to třeba do sbírek, které nejsou úspěšný, ale nikdy ten zisk jako nebude tahat ven. Jo. A v tu chvíli vlastně ten podíl jako nechci, že ztrácí hodnotu, ale nic, nic ti jako nepřináší na konci dne, protože stejně žádnou dividendu z toho nedostaneš. Takže ta dohoda, která tam vlastně mezi náma vznikla v rámci toho jako přepuštění toho podílu, tak fakticky žádný jako význam neměla. Dá se ta říct, že pokud by se generoval nějaký podíl na zisku a do byl ziskový, tak se to bude vracet zpátky do nějakých projektů, něčeho podobného. No. Tudíž tvá, dejme tomu, jediná odměna toho celého úsilí je odměna teda jakoby toho, dejme tomu, ředitele, toho CEO. Je to vlastně jakoby plátno, který prostě taky tam třeba byla nějaká dohoda, že jsem si ho mohl nastavit vyšší právě díky tady té dohodě, takže mm. Zase, jakoby já úplně nepodporuji takový to, co se jako říká, že by lidi v dobročinném sektoru měli pracovat zadarmo ideálně. Jo. To si myslím, že ne. Pokud ten jako dobročný sektor chceme někam posunout, chceme ho jako zlepšit, tak ty lidi musí být prostě jako dobře zaplacený. Jo. To jako bez toho nepůjde. Jako těch srdcařů, kteří tam přijdou, těch jako zkušených manažerů, kteří jdou opravdu za tím, že chtějí dělat dobro, je fakt jako málo. Jo. A já si myslím, že pokud chceme tam přitáhnout kvalitní, dobrý lidi, tak je prostě musíme zaplatit, bez toho to jako nejde. Takže já i v, jako v našem jako v rámci Donia si myslím, že mají všichni poměrně jako nadprůměrný, nadprůměrný mzdy, protože tam chci mít dobrý lidi, chci, aby je to bavilo, chci, aby si za rok neřekl, jako, no, rok jsem dělal dobro, ale jako, co tady, kdybych jako měl začít vydělávat peníze. Jo? Prostě Donio, já to vnímám spíš víc jako technologický startup a, a i podle toho jsou tyhle jako lidi odměňovaní. Jak se zprávě na začátku tomu ohradil proti tomu spojení biznis s dobrem, tak na druhou stranu jsem tím přemýšlel, že právě by to ten biznis jako měl být. Mělo by to generovat ten zisk, peníze a ti lidi by se měli zaplatit, aby to celý dávalo smysl, a ta služba se mohla posouvat, protože samozřejmě známe, jak funguje třeba neziskový sektor, kde prostě spousta lidí to dělá fakt jako zadarmo a vedle toho má nějakou vlastní práci a toto to dělá ve volném čase. Ale otázka je, jestli to dlouhodobě je potom udržitelné, jestli se má potom kam to jako charitativní činnost vyvíjet. Takže zastáváš tu cestu toho, že by ta firma opravdu měla generovat peníze, být ideálně soběstačná, aby zaplatila lidi, a vlastně mohla tím pádem tu službu předávat takovými míře, jaký, jaký, chce. Určitě. Já jsem sám byl součástí jako organizace, která začala. Byly tam čtyři lidi, vlastně jako hrozný nadšení prvních půl, tři čtvrtě roku, všechno bylo super, hrozně moc akcí. Jenže přesně pak jako narazíš na to, že jsme si řekli, ale tak tady žádné jako peníze z toho jako nebudou, že? my z toho nic brát nebudeme, z toho, co vybereme, tak dáme, jako předáme dál vždycky. No a prostě ta motivace samozřejmě začíná klesat, jo? protože vstupuje do toho faktoru, někdo se nejde přítelkyni, někomu se narodí dítě a vlastně ty potřeby, které pak má i v rámci jako času, v rámci financí, prostě začnou být třeba vyšší, než měl ten rok zpátky, když byl člověk sám, byl u rodičů a, a tak dále. A, a, prostě tyhle ty organizace o těch třech, čtyřech lidech, který nemyslejí na to, že musí jednou jako generovat nějaký zisk, nebo finance aspoň na pokrytí nákladů, tak prostě hrozně rychle jako skončí. Jo? Ta opravdu jako v Česku je asi 130 tisíc neziskovek, jo? to je prostě strašně moc, ale reálně z nich je aktivních asi jako já nevím, třeba pět tisíc. Jo. A to přesně ukazuje to, že, těch, že prostě ty lidi jsou založejí, jsou hrozně nadšený, ale ta aktivita v tom, jako, dejme tomu první dvou roce, to je skoro jak startupy, jo. to je jako jeden z deseti startupů uspěje, a ono to je stejně jako s Jo. Jedna z deseti neziskovek funguje dva, přes dva roky. Takže já stoprocentně zastávám ten model toho, že ta nezisková organizace, byť ono už to jako slovo nezisková organizace je hrozně nešťastný, si myslím. Jo. To pro mě jako jedna z důvodů, proč ten společenský narrativ ohledně toho prostředí je tak jako negativní. A by prostě měla myslet na to, že musí být udržitelná, že musí generovat nějaký zisk, že by si měla pokrýt vlastní náklady. Jo? Samozřejmě jsou tady organizace typu nadace rodiny Vlčkových a podobně, kde prostě mají silného mecenáše, nebo dobrý anděl vlastně funguje na tom, že má pár jako mecenášů, který podporují ten provoz. Ale takovýhle, takovýhle jako model není, nebo není úplně běžný a není jednoduchý najít někoho, kdo ti bude 10 let prostě každý rok dávat tolik, tolik milionů na to, aby jako tvoje organizace fungovala. Takže v rámci nově vznikajících jako organizací, co třeba zakládají mladí lidi, tak uh, když se mě třeba jako ptají na nějaký, jako chtějí, chtějí to nějakým způsobem, chtějí se o tom pobavit, chtějí se nějakou radu, tak já vždycky hodně tlačím na to, najděte si tam ten business model, jo? najděte si to, z čeho ta organizace bude žít, z čeho bude profitovat. A pokud chcete jako rozvíjet tu organizaci, pokud abyste dělali tu službu kvalitněji, tak tomu ty peníze prostě dřív nebo později potřebovat budete. A, a já si myslím, že hodně lidí na to opravdu jako ještě. Nedává takový důraz a je to asi jedna z hlavních, nebo z hlavních příčin, proč je třeba tak úspěšný, protože od začátku tam byly lidi, kteří třeba přišli jako z toho biznisového prostředí. A my jsme od začátku nad tím přemýšleli, jako když budujeme opravdu jako skoro biznis, jako když budeme startup, tech, vlastně fintechovou platformu, což znamená, že ta, že ta platforma se na sebe musí vydělat, aby se rozvíjela, musí vydělat si na kvalitní lidi, aby rozvíjeli tu firmu. Takže já jsem, určitě si myslím, že je strašně důležitý tam mít nějaký ten jako business model toho, jak ta organizace může fungovat. A co je pro Donial pro nějaký break-even, dejme tomu, v tom, aby se překlopilo do ziskovosti? Dneska je to ve ztrátě a dá se to třeba popsat na měsíčním výběru peněz, kolik měsíčně potřebujete vybrat peněz do sbírek, abyste a vlastně tím pádem byli potom ziskoví, dejme tomu, v nějakých dnešních hmm. nákladech, který jako Donial máte. Já to jako nechci zakřiknout, jo. ale my jsme vlastně za tenhle rok jsme leden, únor jsme byli schopni si pokryt 95% nákladů už jako čistě z těch dýšek, z toho našeho business modelu jediného, který máme. Takže to vypadá, že my jsme jako velmi, velmi blízko tomu, aby jsme se na ten dostali, abychom se dostali minimálně, minimálně, do černých čísel. Ale když to vemu nějak jako z pohledu těch jako absolutních čísel, tak my máme průměrně zhruba 5,5 až 6 v rámci těch dýšek, který nám lidi zanechají při tom přispění, což je náš jako jediný zdroj financí. A měsíční náklady jsou někde kolem jako milionů, milionů, sto tisíc korun, jo? což hrozně lidí nevidí. Hrozně lidí vidí to, že Donio tady vydělalo za minulý měsíc 800 tisíc a co s tím jako udělalo na těch dýškách, ale to, že my jsme jako 30 tisíc ve ztrátě, kterou musí někdo jako zalepit, to už tam ty lidi jako nedokážou si spočítat. Takže já jsem, já jsem nedávno jsem na Facebooku nás někdo jako trošku hejtoval a právě psal, jako, tak Donio má 5% z 30 milionů jako měsíčně. Jo. A říkám, no ale on to sotva jako pokryje fakt veškerý naše náklady. Jo? A to je zase to přemýšlení, to, že prostě máme náklady vysoký, protože máme kvalitní lidi, protože děláme marketing, protože prostě dáváme velký důraz na produkt. Proto ty náklady jsou vyšší. Ano, ono by se to dalo dělat za 300 tisíc korun měsíčně v pěti lidech. Ale do by v životě nebylo tam, kde dneska je, protože by to prostě byla organizace, která dělá 15 sbírek měsíčně a ten dopad nemá takovej. Takže hlavní náklady výdaje do jsou lidé, předpokládám, pak tam marketing a potom samotný provoz platformy, když nějaký IT je prostě režní náklady s tímto spojený. Ještě jsem jedna velká, velká položka, a to je vlastně jako účetnictví a, a právní služby. Jo. Protože opravdu ten jako zákon dneska, jak je postavený, tak nutí opravdu jako velký, velký administrativě na, na naší straně. Takže my jenom opravdu vyučtování té veřejné sbírky zabere opravdu jako stovky hodin těm účetním. Jo? Až my platíme třeba 100 tisíc měsíčně jenom prostě účetní firmě za to, abychom vyučtovali, že, to, ta veřejná sbírka jako je správně. Tak vy tam těch transakcí pohybu máte strašně moc. To jsou tisíce u těch sbírek a těch sbírek se děje prostě 300-400 měsíčně, mám pocit, takže no. to se dokážu představit v tomto případě. A jaký jsou, dejme tomu, plány do na tento rok, co je nějaká hlavní meta. V České no. republice podotýkám teda, než jsme se teďka České republice. to už jsme teda vzal odpověď. <laughs> uh, ne, tak my když jsme dělali strategii, já nevím, měsíc zpátky, tak já jsem poprvé za tři roky, když jsme tu strategii připravovali, jsem necítil potřebu, že Donio musí něco jako měnit. Jo? my když jsme ty první dva roky, tak jsem vždycky cítil potřebu, že musíme trošku změnit směr, trošku jako otočit tím kormidlem, trošku přijít s nějakým jako novým něčím. V roce 2020 to vyústilo v to, že jsme nebo na konci roku 2020 po roce fungování, že jsme začali dělat komerční sbírky, nějaký ten odměnový crowdfunding. Minulý rok to vyústilo v to, že jsme se hodně zabývali možností, že by Donio mohlo být jako nástroj pro neziskové organizace, jako je dneska třeba Darujme.cz, ale právě pak i jako v komunikaci s nima jsme, jsme od toho ustoupili, bychom na tím strávali hodně času. No a ten rok, když jsme na tím přemýšleli, tak jsme říkali, že my jsme vlastně jako našli ten core toho našeho, co děláme dobře jo, a toho, toho, co nám funguje. Takže pojďme rozvíjet to, co už máme, nesnažme se hledat další možnosti, byť samozřejmě furt jsme otevření tomu jako nový funkcionality zavádět a podobně. Ale ten strategický, jako strategická změna v tom, jako v tom produktu prostě tenhle rok nastala. Takže my tenhle rok se hodně zaměřujeme na automatizaci celých těch procesů, protože stále furt, byť si myslím, že jako produktově a získat té automatizace jsme jako o velký kus vlastně jako vepředu na tom trhu, tak, tak ty procesy vzadu, vlastně co dělají holky, nejako na, co dělají back office, tak jsou prostě ještě hodně jako komplikovaný a je tam ještě hodně manuální práce. Takže jsme si řekli, pojďme tenhle rok opravdu věnovat automatizaci, aby i pro ty naše lidi bylo jako to používání toho jako té platformy příjemný, jo? že my jsme vždycky byli hodně jako orientovaný na toho zákazníka, aby prostě přišel na pár kliků, jednoduše se dostal k přispění a všechno to proběhlo. A to si to říct, že se nám jako podařilo. A teď prostě je zase čas trošku jako uvolnit ruce a zpříjemnit tu agendu těm našem lidem. Takže jako dva, rok 2023 se v Doniu ponese ve znamení jako automatizace těch procesů. Takže z orientace na zákazníka musíte přejít trošku na orientaci prostě dovnitř, do firmy, by... na vlastní lidi. Neříkám, že samozřejmě se čeká no, orientace na zákazníka, ale tam prostě máte to vypiplané, už jste to postavili prostě dobře, teď to funguje, takže čas se prostě tam podívat zase dovnitř, aby vedle sebe to paralelně prostě rostlo, tak jak, tak jak má. Přesně tak. A vám za celou dobu, abyste se dostali na tu metu, kde dneska jste, a pomohla celá řada méně šťastných událostí a v posledních letech jich byla spousta. Na Mátko asi můžeme vzít tornádo, potom můžeme vzít požár v České Švýcarsku, můžeme vzít covid, kde jste vlastně, bych řekl, poprvé nějak do veřejnosti vyletěli sbírkou na plicní ventilátory. A kdyby se třeba tyto tři události, nevím, jestli bylo ještě něco mezi tím, nestaly, zabrzdilo by to, dejme tomu, vývoj do a nějak zásadně? Byly to pro vás klíčové události, vlastně ačkoliv to bylo takový možná štěstí neštěstí? Ale ze mě se jako lidi dělají srandu, že od té jsme začali, tak se prostě furt děje něco špatného. Jo. Že prostě my jsme začali, a za půl roku byl covid, pak přesně jako tornádo, hoří národní park, začala válka prostě na Ukrajině. Jo. Až mi říká, jako, že prostě, tak jste, jste prokletí, jako, vy už nikam nechoďte, nikam neexpandujte, protože vás jako nechcem. Uh, uh, ale určitě pro nás byl klíčový ten, uh, ten vlastně, ta první událost, ten COVID. To nás prostě strašně nás to vystřelilo, protože my jsme udělali tenkrát tu sbírku na ty plicní ventilátory, kde se vybralo 14 milionů během jako jednoho dne, jo, což do té doby bylo úplně absolutně jako bezprecedentní událost. A, a všude jako bylo vodony slyšet, a všichni jako viděli tady nějaká platforma, kde se vybralo jako 14 milionů za jeden den. A, a nám to udělalo jako launchovací kampaň jako v hodnotě prostě vyšších jednotek milionů. Jo. To prostě zásah, který jsme měli, ať už v rámci sdílení na sítích, v rámci rozhovoru, PR článku, tak prostě byl úplně neuvěřitelný. Takže covid bych uh, si trochu říct, že hodně ovlivnil minimálně jako tu rychlost, jakým to do se dostalo do, tý, do toho povědomí, té veřejnosti a i šlo by využívaný. No a pak samozřejmě každá to další událost tomu taky přispívá, protože když, když je tady tornádo v Jižní Moravě a zase my jsme brali nějaký 90 milionů, hodně lidí se na nás obracelo, že tam má třeba kamarády, chtějí pro ně, chtějí jim prostě jako zrekonstruovat jako barák zničený a podobně. To samý Hořel park, a tady ty události prostě bohužel, jako musím říct bohužel, byť na toho stranu jako z pohledu projektu bohudík, ať je to hrozný to říct, tak, tak ovlivnilo jako fungování Donio. Ale co třeba je pozitivní, zase čistě z naší strany, je to, že každá taková další událost má mnohem menší vliv na celkovou částku jako vybranou během roku. Jo. V rámci toho 2020 COVID udělal prakticky 50% jako našich čísel. Jo. A minulý rok třeba válka na Ukrajině ve spojení s, s požárem v Českém Švýcarsku už třeba udělal 20%. Jo. Což pro nás jakoby i taky byla nějaká jako strategická linka toho, aby jsme nebyli závislí na tom, že se jako něco v tom světě děje. Jo. Že se prostě stane nějaká hrozná událost a my na to budeme reagovat. Chtěli jsme opravdu, aby ty čísla byly postaveny jako na na množství těch sbírek, na té jako velké škále. A pak, když se něco stane, tak zase já jsem rád, že tady to Donio je a že prostě tu pomoc nabídnout může. Jo? Když už teda to musí dít, tak uh, jsem rád, že tomu můžeme aspoň nějak jako přispět. Takže tady ta čísla nám vlastně říkají to, že tím pádem roste počet sbírek a počet vybraných peněz pravidelně v čase na ty události, které nejsou toho velkého rozsahu, dejme tomu. Ano, ano, a tím pádem ty události velkého rozsahu už tam nemají takovou dominantní pozici, což je určitě pozitivní ten COVID, ten rok 2020, co se zmínil, že byl pro vás vlastně důležitý, teda z hlediska toho, že vám pomohl poprvé nějak víc vystřelit i do toho světa a z hlediska marketingu a PR, tak byl přelomový teda ještě z toho důvodu, že do vás vstoupil miton současně v tom roce, myslím v květnu, takže chvilku po tom, co se všechno zavřelo, kdy tam započala jednání před COVIDem, před úspěšnou sbírkou na ventilátory, nebo to bylo vlastně až třeba na základě tohoto? Ale už před, on teda oficiálně nastoupil v květnu, ale reálně už třeba první jako část investice posílal někdy v únoru. Jo? A my jsme se začali s Tomášem hrboděm bavit v, listopadu. Já jsem mu poslal jako na LinkedInu prostě zprávu, čau Tome, mám tady jako, ne, omlouvám se, Vaškovi Štruplovi. Napsal jsem, ahoj Václav, mám tady prostě tenhle projekt, nezajímalo by vás to. A shodou okolností Tomáš Horboď prostě hledal něco pro miton v této oblasti, tak jsme se potkali. A jim se to líbilo a během měsíce jsme měli jako do, hotovou, jako hotovou domluvu. Prostě během měsíce jsme si plácli a říkali jsme, jo, pojďme to zkusit spolu, dává nám to smysl. Takže mi to on tam vstoupil taky vlastně jako pro mě v super čas, protože on tam vstoupil reálně v únoru a nenou v březnu prostě začala takováhle velká vězda, on vystřelilo, tak si samozřejmě jako sami jsme gratulovali, že to bylo jako, že byli ve správnou chvíli na správném místě. Ale to sami se dá říct o Doniu, protože jako úplně upřímně nebejt Mytonu, tak Donio třeba dneska není tam, kde je. Jo. V tomhle jako jim musím dát obrovský kredit, protože to jejich know-how, primárně to produktový, bylo pro nás jako taky strašně klíčový na začátku. Na to jsem se chtěl zeptat. Donio tam přišlo s finanční inekcí. Ta byla ve výši... My uh, Myton, myslíš? Miton uh -huh. uh, Myton první investice byla v 5 milionů korun. Takže to vám dalo určitý budget pro to, abyste mohli třeba využít i ty situace, která nastala, ale kromě toho předpokládám, že důležitý bylo i to know-how, se kterým tam přišli. Takže bez vstupu mytonů by prostě do NIO možná nebylo, nebo určitě nebylo tak daleko, jak je, by se dalo říct. Já nechci sám sobě jako krás, krás kredit to, jo, aby to nebylo, že to celý udělal mi to. Ne, ale, ale, ne, určitě, jako opravdu ta jejich zkušenost v rámci těch věcí byla klíčová. Minimálně by to nebylo tak rychlý, jo. Protože my jdeme něco testovat a oni ti řeknou, no my už jsme to testovali na šesti jiných projektech a přesně víme, že se stane tohle, tohle. No tak to otestuješ stejně a ono to fakt jako stane prostě, jo. Takže když máš tady tu opravdu jako tak silný know-how a tak silný jako ty zkušenosti v rámci toho trhu, tak je to strašně silný a já si myslím, že žádný jiný peníze od jiných investorů by tohle prostě nedokázali, nedokázali jako pře přebít tu jejich zkušenost a to know-how, který oni nám jako přinesli do toho projektu. Tak ta zkušenost vám stoprocentně v tomto šetří jak čas, který byste tím trávili takhle z krok napřed, tak i náklady, taky náklady, které byste tomu samozřejmě obětovali v tomto případě. Jsi zastánce toho růst rychle i na úkor toho, že používáš cizí zdroje nebo radši pomalej, konzervativněji, protože vy jste teda využili vstup investora a nějakou investici, a co bys poradil ostatním, kteří třeba začínají s nějakým startupem? Samozřejmě to musí být spočítaný a tak dále, je jasný. Ale jestli ta volit víc to rizikový tempo nebo konzervativnější? Já si myslím, že to je hrozně individuální, ať už na povaze toho člověka, ať už na povaze toho projektu. Jo. Každý projekt vlastně potřebuje něco jiného. Jsou projekty, které potřebují prostě hrozně rychle vyrůst, jinak nejsou schopní jako dlouhodobě prostě to škálovat, potřebují jako mít jako, jako rychlej nájezd a pak dokážou prostě tu, tu, tu audienci, to publikum nějak o, o vlastně jako se o ně starat. Uh, ale jsou pak zase lidi, kteří prostě z povahy by to nedali. Jo. Já mám třeba kamaráda a jmenuje se Honza Fabíny a dělá vlastně jako nádobí, prodává s nějakým srandu. Ale on vlastně hrozně dlouho nechtěl jako využít cizí, cizí, cizí financování. Jo a byl takový hodně jako při zemi a vždycky mi říkal, ty ty další věci od to ty jako spí se ti dobře, jako jo, nebo se s tím v pohodě, že prostě už třeba už je 9 milionů celkem. A říkám, jako jo, vlastně, já bych to bez toho, jako já myslím, že bych třeba Donio je povaha projektu, který kdyby tu injekci nemělo, tak roste takhle třeba 20 let mu to trvá. A mezi nimi vyšel někdo jako silný zahraničí a během roku by to tady celý ovládnul a my bychom vůbec nedostali šanci, nedostali šanci se nějak jako etablovat. Jo. Takže záleží na tom trhu, vlastně, že to třeba přidám produkt tomu, jako, co dělá Honza, tak to je takový víc jak tradičnější trh, prostě prodej nádobí a tam podle mě není tak velký riziko, že přijde někdo jako velký zahraničí a ovládne ti celý trh. Jo. Tam vlastně třeba to postupné budování toho brandu, vlastně toho kvalitního produktu dává mnohem větší smysl. Když to u nás, v tom on, čistě online prostředí a online produktu, si myslím, že kdybychom opravdu postupně jako rostly a čekali, na, a čekali na to, než si Donio na sebe vydělá a bude moct mít vyšší náklady, lepší lidi, lepší marketing, tak by se opravdu stalo to, že by někdo viděl, hele to Doneo jako roste pomalu, ale roste, vidíme, že to jako validovali tu, ten produkt, a tak pojďme do toho dát tady naši 20 milionů a pojďme je prostě jako přejet, jo. Takže my jsme vlastně jako jinou možnost, než to opravdu urvat jako rychle, prostě neměli. Tím pádem dalo by se říct, že na tomto je nejpodstatnější to, aby ten founder velmi dobře vycítil, jestli ty cizí zdroje, který vezme, tak opravdu pomůžou. A nebo jestli prostě ta cesta může být fakt konzervativnější, tak jako třeba ta Honza Fabíny. Je pravda, že když jsem ho poznal, no když jsme se poznali, my viděli jsme se poprvé, tak tam byl taky, já se ho pamatuju, jako člověka, který mi připadal dost konzervativní a hlavně takový spořivý, takže mě to vůbec nepřekvapuje, co říkáš. <laughs> <on, laughs> jako, znám to že já jsem vlastně s okolností nějak, jako, když on začínal s, uh, vlastně jako s tou firmou, tak já jsem s ním byl třeba první měsíc, než jsem jako zjistil, že jsem prostě nezaměstnatelný. To byl jeden z dalších faktorů, kdy jsem to zjistil. A, no a vlastně už tu chvíli vlastně jako měl nějakou jako menší investici, ale opravdu jsme, pamatuju, že jsme jeli prostoli do IKEA, jo, kde měli nějakou 20% slevu a to bylo tady v Brně a jeli jsme prostě přes celý Brno autobusem, protože nebylo prostě schopné ani zaplatit jako odvoz, jo, za asi za 350 korun. Tak jsme táhli obrovský stoli autobusem. Říkám, to se prostě není možné, tohle prostě jako, jo, ale, ale on takový prostě jako je, no a evidentně mu to funguje. No. Já si pamatuju, jak vyprávěl příběhy toho, že když někam jezdí, cestu cestuje třeba do Itálie za partnery, tak přespává v hostele no, no. a že jednou zvolil už takový extrém, že byl sice jako fakt levnej, ale že se bál, že tam někdo na něj vytáhne kudlu, že už to nebylo úplně jako moc komfortní. Takže, a, ale jo, i to může do pomoci k úspěchu, takže vlastně se ukazuje, že správný jsou svým způsobem obě cesty, i ta, kdy prostě člověk fakt reinvestuje každou korunu, kterou vydělá a postaví to z vlastních zdrojů, i ta cesta, kdy člověk prostě těch cizích zdrojů má třeba dost a na druhou stranu je potřeba, aby prostě bylo správně vycítěno to, kdy je zvo lepší zvolit, ano. jaký, jaký přístup. A určitě ještě důležitý, od koho si ty peníze bereš, jo. Já jsem zažil opravdu hodně případů ve svém okolí, kde si vzali peníze jako od investora, který sice vypadal super, že prostě peněz má dost a podobně, ale vlastně oni si vůbec navzájem jako sami sebe neujasnili, že mají stejnou vizi, že vlastně tu firmu za dva roky vidí na stejném místě. A po roce pak se ty jejich cesty úplně v tom přemýšlení jako rozešly a najednou ten founder třeba už měl v tu chvíli jako minoritu v tom, v té firmě, měl třeba 40%, ten investor měl 60%, a oba dva chtěli úplně něco jiného. No a ne ten Founder zjistil, že vlastně jako je v kleštích, protože on ten jeho tu svoji strategii uplatnit nemůže, protože mu ten investor to blokne prostě třeba i ta firma kvůli tomu skončila, že ten, že často je ta jako ta osoba toho fondra je klíčová, jo? ať už z hlediska know-how, z hlediska prostě toho, že ten brand je na ní navázaný, uh, ty lidi jsou na ní navázaný a ten, když se jakoby second ten founder, tak, tak ta jako firma koliká často může skončit, jo? Takže jestli bych jako něco poradil, tak je to určitě opravdu si jako hodně, hodně rozmyslete, od koho si ty peníze berete. A speciálně, jako když jste ten, jakoby, first time founder, tak je to prostě hrozně lákavý, že jo, prostě někdo přijde a dávám 4 miliony a vy to hned chcete vzít, protože hned tady máte možnost jako tu svoji myšlenku uplatnit, hned do toho chcete jít ale je opravdu strašně jako důležitý si o to dát ten odstup a opravdu se třeba pobavit s někým na tom trhu, jo? jestli toho člověka zná, co si o ně myslí. S tím člověkem si opravdu jako třeba pětkrát, šestkrát potkat, jít spolu k něj na pivo, jo? jít spolu někam na víkend, něco, jo? Aby, aby jako pochopil, že opravdu přemýšlíte stejně, že i lidsky si musí sednout, protože to je taky je strašně důležitý, když pak máš jako investora, s kterým si nesedíš lidsky a každý 14 dní s ním máš meeting, kde mu něco reportuješ, no tak se každý 14 dní na ten meeting netěšíš, jo? Protože víš, že ti tam prostě bude, a nevím, že tě bude Uh, ještě bude zkoušet těch věcí, jo, že to bude nepříjemný a vlastně ty skončíš meeting a už se zase další 14 dní zase netěší na ten další. Jo. Takže opravdu jako rozmyslet si, od koho ty peníze beru, je pro mě naprosto klíčový. Je důležitý, nebo je pravda, že ty peníze, co dostaneš, ti můžou strašně pomoct, anebo tě můžou zabít. Ano, ano. A ty už když někdo za tebou přijde a nabízí ti ty 4 miliony, tak ty už vlastně vidíš hnedka, co s těma uděláš a už prostě vidíš, jak rosteš a to všechno tak. můžeš posunout, na čem z do té doby stál, ale vlastně je potřeba si dát ten odstup, zachovat tu chladnou hlavu. Ty ale jsi... to jako jednoduše říkáte, že jo, prostě jako jo, a tak když jsem, když jsem, jako byl mojí první firmu, nebo jednu, jednu z prvních firm, tak jako investor tam byl jako Michal Mička, jo, prostě. A, a tenkrát vlastně jako všechno bylo fajn, bylo jako v pohodě. A teď samozřejmě jako by to, co se jakoby pak jakoby stalo, prostě se stalo, jakože nechci to jako nějak komentovat, ale, ale. taky vlastně pro mě to bylo jako různý pokušení, že přines 3 miliony, že jo, vlastně na, na ten jako projekt. A říkám, jo, super, tak prostě a už jsem přesně viděl to, že už máme kanceláře a už jedeme, jo, a už to prostě jako funguje a vlastně vůbec jsem si pak jako nekoukal třeba, co je za vlastně za tím celým jako subjektem, jo. A, takže, a teď zpětně už bych jako na to koukal jinak, jo. Ale je to, je to, že prostě už máš něco za sebou, že vlastně třeba nemáš až tak velký jako tlak na sebe, že víš, že bys ty peníze dokázal sehnat i jinde, což prostě když jsi na začátku, tak většinou těch možností tolik nemáš, jo. A jsi rád, když vůbec někdo přijde a ty peníze ti nabídne. Hmm. Ty máš s těmi investicemi zkušenost a vlastně sám v roli zastupitele by se chtěl trošku podílet na podpoře startupu v Praze. K tomu se dostaneme, ale zajímalo mě ještě, co bys doporučil teda, kromě toho, aby ten founder s tím investorem byli v nějaký symbioze, sedli si lidsky a tak dál, tak těm founderům při hledání investora, při navazování vlastně teda té první investice, co bys jim ještě kromě toho doporučil si pohlídat a ošetřit, co je klíčový? Taková jako hodně hezká pomůcka, co by říkal, myslím, že Tomáš Gogár z Rosumu. Uh, že vlastně jakoby první tři meetingy by měl být s investorama, který vlastně jako nechcete. Hmm. Jo, vlastně si to jako vyzkoušet, zjistit, na co se vás ptá, zjistit, co po vás jako chtějí, ale víte, že nechcete, ale hrozně jako hezky se na ní otestujete to, jak pak se budete chovat s tím investorem, který ho opravdu jako chcete. Jo. Takže byste jako na první meeting neměli jít s tím, koho, jako, koho opravdu chcete. Je dobrý si udělat takovýhle testovací, testovací kolečko. A co si, co si jako uvědomit? Já si myslím, že já se vrátím k tomu prostě najít, najít to jako správnou toho správného parťáka, protože to je prostě manželství. Jo. Investice je manželství, to není jako, že si to můžete za rok rozmyslet a vy většinou jako za rok nevyděláte tolik peněz, abyste mu je vrátila. a řekli, zkusili jsme to nic, já si beru svoji firmu zpátky. Jo. Tak, ono, i když rozbiješ to manželství a rozmyslíš si ho, tak to už většinou něco stojí. A, a dopadá, to, dopadá to špatně, takže stejně hmm. dopadne to manželství. A pak Podobě tam jsou to ty zmyslou. děti, že pak tam je ta firma vlastně, a kdo teda se o něj stará, jako jo? kdo to jako bude řídit. A, a je to jako nešťastný, no? takže opravdu je mě klíčový při výběru investice, je to, od koho to berete. To je, to je si myslím si, naprosto klíčový. Pojďme na kartu číslo dva. Uh -huh. Trojka. Máme tam číslo tři. To je zajímavý. Já ti budu citovat, takže si to dovolím uh -huh. přečíst. A řekl jsi, že Myslím si, že společnost ještě není připravena na to, že když chcete nejlepší lidi, musíte je i ve veřejném sektoru dobře zaplatit. Poslanci mají necelých 100 tisíc hrubého, takže nějakých 75 tisíc čistého, když pomenu, samozřejmě nějaké náhrady třeba na asistentky a tak dále. Není to nízký plat? Neměli by mít poslanci více peněz? Je to jako mimořádně nízký plat, jo. když to srovnáte s jako top manažerama, který mají podobné rozhodovací kompetence v soukromém sektoru tak to je naprosto nesrovnatelný. A, a já to třeba teď vidím v té Praze jako praští radní. Jo? Ty mají taky něco kolem 100 tisíc korun, ale prostě tu jako zodpovědnost, jakou mají obrovskou, jo, že rozhodují tady o zakázkách za miliardy a kdokoliv jim za dva roky může přijít a dát na ně trestní oznámení, tak je prostě jako strašně nízká. A jako úplně upřímně ze soukromého sektoru, fakt jako kvalitní lidi, který by chtěli jít do politiky, tak prostě nedostanete za tyhle peníze, jo? protože říct jim, dobře, dostaneš jako o půlku méně, než máš v soukromém sektoru, ale bude mnohem větší zodpovědnost a je možné, že půjdeš do vězení třeba jako za pět let, jo, když uděláš. A to ani nemusí být jako chtěný, že prostě, jo, že to tak jako by těch věcí je tolik, které jsou ohledně těch zakázek, to ani nemusíte domyslet, ani to nemusí být špatný úmysl, ale prostě to nedomyslíte. Takže za mě to je strašně málo. Já si myslím, že lidi ve veřejných funkcích by měly být jako nastandardně ohodnocený a samozřejmě má to i další efekty typu, když prostě máte dobrou mzdu, tak nemusíte koukat, jako jak si přivydělat třeba něčím jiným. Nechci říkat, že to všichni dělají, ale, ale taky si myslím, že by to prostě tomu mohlo pomoct, jo. Takže za mě to, že mají poslanci, to, že mají tady jako radní prostě jako velkých měst, takový, takovouhle, takovouhle mzdu, tak, tak je to prostě jako špatně. Takže vyšší platy by ideálně měly přinést samozřejmě větší kompetence, protože by tam přišli třeba kvalitnější lidé, současně asi menší kumulaci funkcí, funkcí to se zmínil jako problém, a potom možná teda i to, že by to mohlo trošku omladit ty funkce, protože dneska, pokud chce člověk vydělat peníze, tak je spíš v té soukromé sféře a tím pádem pak možná i kvůli tomu máme, dejme tomu, starší osazenstvo v těch veřejných funkcích protože už jsou to třeba lidé, kteří si za ten život vydělali, už s něčím prošli a tím pádem zkousnou to, že ten příjem vlastně není tomu třeba úplně tak vysoký. Ano, ano, vlastně takhle bych to jako asi pojmenoval, no, protože uh, má ta politika jako sama o sobě vlastně jako ono se navenek zdá, že to může být zajímavý, jo, že to může být uh, že to může být uh, padlo slovo Abych ti s ním pomohl. Ale... No, a ale... to začínáte, jo, Ale Atraktivní. Atraktivní je <laughs> to slovo. Že to může být atraktivní, jo? že prostě tady jste jako v kamerách, dáváte rozhovory, máte nějaké tiskovky, ale ono prostě, jako by ta reálná politická práce je fakt strašně jako frustrující, jo? Opravdu to není nic jako jednoduchého. A jako když jsem malý člověk a třeba přijdete z toho soukromého sektoru, tak to srovnání, jo, primárně v té jako efektivnosti toho, jako času, který investujete a co z toho, jako jste schopný mít za výstupy. Tak je naprosto trysní. Jako a to je důvod, proč prostě malí lidi do té politiky nejdou, nebo jeden z důvodů. Další je prostě to, že to jako že moc malých lidí o politiku zájem vůbec nemá. A, no a pak samozřejmě i to jako finanční vohodnocení, protože jako když jsem malý sloupný člověk, tak proč jako nepůjdu, já nevím, do, nevím, do product boardu, kde prostě si vydělám stovky, jako stovky tisíc korun a 300, 400, když jsem jako schopný manažer, a půjdu radši do politiky, kde prostě až tě na mě je obrovský tlak, až mi všichni budou nadávat, jo, každý si bude myslet, že prostě jako uh, chci něco ušmelit. Proč by to někdo dělal? Se zdravým rozumem. Tak i ve finále ten poslanec bez nějakých náhrad si vydělá to stejný, co ajťák, prostě průměrný ajťák v nějaké firmě. Mm -hmm. A nedá se ale bavit o tom, že by měli stejnou zodpovědnost. A ta časová náročnost a ten tlak jsou prostě jako úplně odlišný. Takže rozumím, odpověď jasná. A posuneme se k expanzi DNA na Ukrajinu, a, nebo k úvahám. Zjistíme vlastně, v jaké to fázi. Ještě by měla předtím zajímala úplně poslední věc k těm produktům. My jsme se bavili celou dobu o tom, že není úplně, dejme tomu, zvykem pravidelně přispívat. A vy se o to snažíte. Jedním produktem máte dobrý zvyk. A kdy teda člověk si může nastavit inkaso z účtu, pravidelně každý měsíc se mu strhne nějaká částka, co si zvolí, a vždycky si vyberete v tom měsíci nějakou hmm. sbírku, do který ty peníze pošle. Mně se to zdá jako úplně skvělý nápad. A kolik to dneska využívá lidí? Kolik lidí má nastaveno to je to inkaso hmm. na pravidelné příspěvky? Nikdo. <laughs> Jakože opravdu bohužel nám tenhle produkt se vůbec nepodařilo rozběhnout. Jakože jestli něco jsme udělali špatně za tři roky, tak to byl dobrozvyk. Prostě to jsou jako nižší stovky lidí, kteří ten dobrozvyk nějakým způsobem zaplatili a nějakým způsobem ho využívají. Ono to má jedna věc, je samozřejmě, tak, tu jsme se už bavili, že ta historie to dárcovství dlouhodobího tady není. Druhá věc je, že to je poměrně jako složitý produkt na vysvětlení, nebo minimálně nám se nepodařilo ho ještě jako dobře vysvětlit těm lidem, proč by to jako měli dělat a jak to funguje. A, a ta propozice Donia je dneska prostě hodně postavená na tom jako opravdu rychlým, jednorázovým dárcovství. Vidím někde něco na sítích, líbí se mi to, chci pomoct, jdu, přispěju, odcházím. Jo. Ale to, že by opravdu ten každý měsíc to dělal znova a znova, tak prostě nám se ještě nepodařilo jako najít ten způsob, jak to těm lidem jako správně podat, aby to dělali. Jo. A to jsme jako zkoušeli různé věci, ale tohle je jako jeden z neúspěchů do protože prostě to k nám nefunguje. Tak doufám, že se o to ještě budete snažit, že ten produkt nezavřete úplně. No, jako musím se přiznat, že tenhle rok už jsme na to nedali moc prostoru, na to, aby jsme jako s ním pracovali, jo. protože opravdu, ta, kolik jsme tomu věnovali času a jaký to přineslo užitek, tak je to absolutně jako neefektivní pro nás, takže my to jako my budeme, ta možnost tam furt bude, je to jako jeden z nějakých produktových jako produktových, produktových linek Donia, ale už se tomu asi věnovat dlouhodobě nebudeme teď. Tak třeba časem lidi naučíte a by začnete to být více používáno. Expanze na Ukrajinu. Já jsem to četl nedávno, ty jsi to zmínil v jednom rozhovoru a řekl jsi, že to je celkem čerstvá věc. A kde v plánu, kdybyste tam chtěli vstoupit? Má to nějaký konkrétní časový rámec? Má, má, já bych to chtěl uh, akutně začít řešit co nejdřív, uh, ale myslím si, že v tom dostaneme tenhle rok. Ono vlastně to má jako hrozně věcí předtím, které je potřeba se připravit a ta Ukrajina je jako velmi, velmi specifický prostředí a ještě v téhle době. Uh, pro nás klíčový bude to, aby česká vláda se na to postavila, aby to posvětila, že opravdu tenhle projekt je jako z Česka a má důvěru české vlády, protože pak se dostanete k ukrajinský vládě, kterou jako taky potřebujete, aby ona zase řekla, ano, to je oficiální tady prostě jako web, platforma, kde můžete přispívat na ukrajinské příběhy, kterých už teď jsou prostě jako tisíce a po válce jich bude ještě mnohem víc. A, no a pak potřebujete vlastně jako zajistit tu nejdůležitější část. A já ať jako k Ukrajině mám velký sympatie, vlastně od začátku války se snažím je podporovat, tak jsem jako realista v tom, jak tam funguje to korupční prostředí. A zrovna tohle jako strašně citlivý v tomhle odvětví. Jo. Jako zarušit to, aby prostě, když se budeme bavit, že bychom vybírali třeba jako stovky milionů měsíčně v rámci jako třeba jako globální sítě, tak zajistit, aby se opravdu dostali k těm konkrétním lidem na té Ukrajině, bude strašně složitý. A ještě je složitější bude to ohlídat, aby oni ty peníze fakt využili na to, na co, na co vybírali na těch stránkách. Jo? Že v Česku my ty bezpečnostní mechanismy máme, i na Slovensku, ale je to díky tomu, že tam prostě jako operujeme. Jo. Takže jeden, jeden vlastně jako z faktorů, který pro nás bude důležité, je nějaký jako silný lokální tým. V začátku bychom asi kvůli té bezpečnostní situaci začali ve Lvově a snažili se navazovat kontakty jako s místníma organizacemi, nějakým způsobem se je prověřovat. K tomu by nám mohly pomoct prostě organizace, které na Ukrajině už působí nějakou další dobu, jako český. A, a, postupně se začít v tom jako prostředí etapovat. Jo? Protože ono tady jako spuštění do Nilo Ukrajina si myslím, že v největší smysl bude mít ve chvíli, kdy skončí válka. Já bych si hrozně přál, aby ta válka skončila co nejdřív, aby skončila jako dobrým výsledkem, což pro mě je prostě jako, že Rusánci vypadnou z Ukrajiny. A, v tu chvíli si myslím, že lidi začnou být ještě zase jako víc ochotní prostě tu Ukrajinu podporovat a podporovat ty lidi, kteří tam budou mít ty složitý příběhy, typu prostě máme tady zničený dům, jo. Ve válce jsem přišel o nohu, zemřel mi tam prostě člen rodiny. A tohle to jsou všechno vlastně casey, které se jako dějou už v Česku, jo. Vyhoří dům, prostě lidi se složí na nový dům někdo má amputaci nohy, složí se mu na protézu. Umře vlastně jako člen rodiny, složí se jako pozůstalým prostě na to, aby měli nějakou finanční rezervu. A mně by se hrozně líbilo, kdyby Donio Ukrajina bylo vlastně jako mezinárodní místo, kam lidi z celého světa můžou přijít, přečíst si tam jednotlivý příběhy těch jako ukrajinských lidí a můžou jim jednoduše a transparentně jako přispět. A to je vlastně to, kam jako míříme ten use case, nebo to proč Ukrajina je mi úplně jasný. Z toho, co jsi řekl, bych vypíchl pár věcí a na ty se zeptal detalněji. Napřed záštita český vlády nebo ministerstva asi průmyslu a obchodu, nebo vlastně s kým... ministerstva zahraničí, no. jo, A s kým to tam vlastně řešíte, nebo v jaký je třeba toto fázi, jak to probíhá? Přišli jste tam, předpokládám, prostě s tím nápadem, který máte a řešíte to, aby to teda oficiálně posvětili a pomohli vám v komunikaci s protistranou, kam asi úplně nemáte kontakty, předpokládám. My vlastně s MPO jsme v kontaktu, protože oni přes nás dělali, já nevím, se zaregistroval takový ty mikiny, prostě, mm -hmm. jo, kde byl jakoby, ten citace vlastně jako ministra síkely, takže už jsme tam vytvořili nějaký jako bilaterální vztah a s nima řešíme to, jak, jak nás můžou propojit vlastně jako na tu ukrajinskou stranu. Tam si myslím, že máme poměrně schodu, že oni jsou tomu ochotní, vlastně jako sami si ověřili, že Donio jako funguje dobře. Takže MPO a ministerstvo zahraničí pro nás určitě bude jako klíčový a ty nás pak propojí na tu jakoby, Ukrajinu. Takže myslím si, že v té česká vláda bude vlastně ten jakoby, nejsnažší krok pro nás teď udělat v nějaký jako, dohledný časovým, časovým horizontu, abychom to posvěcení od nich v jakýkoliv formě, nevím, jak moc může být oficiální, abychom jako, dostali. Tím byste na Ukrajině teda chtěli stavět ryze ukrajinský, s tím, že by to tam asi vedl někdo z Česka, řídil, nebo jaká je v tomto vlastně představa? tu expanzi bych chtě, jako asi řídil já. Já bych si jako chtěl vzít na starosti s tím, že bych opravdu asi kompletně české řízení předal ještě zase mm -hmm. o trošku dál. Být. Dneska už říkám, ty exekutivy nemám moc, už jsem jako hodně v tom strategickém levelu. A, ale tu expanzi na Ukrajinu bych si jako chtěl vzít na starosti, ať už kvůli tomu, že k tomu jako ty ukrajinské jako zemi mám poměrně blízko. To volím si říct, že tam mám poměrně i dost jako přátel už na té Ukrajině. A, a, já jsem měl jsem ještě jako partnerku bývalou Ukrajinku, takže, takže tam jako těch kontaktů tam mám poměrně hodně. Je to osobnější záležitost. Je to hodně osobní záležitost. No a vlastně my jsme spolu ještě byli v době, kdy ta válka začala, takže jsem to i s ní jako by prožíval, byť samozřejmě z jiného hmm. poledu. pohledu neměl jsem tam rodinu, která byla jako v ohrožení života, jo. Ale mám k tomu opravdu jako osobně blízko. Takže, takže bychom hledali vlastně jako čistě ukrajinský tým, bylo s lidí, z lidí z Ukrajiny a s tím, že bych tu expanzi vedl asi ještě já. Jak řešíte tu korupci nebo jdeme tomu nepravost sbírek. Vy máte nějaké zkušenosti z Česka? Jsou nějaké speciální přípravy nebo úvahy nad tím, jak se tím popasovat na Ukrajině? A možná není v tom složitý i to, že to legislativní prostředí je vlastně jiný díky tomu, že jsme, nebo působili byste mimo Evropskou unii a tak dále, že celkově ty předpisy a nařízení jsou prostě odlišný. Já musím říct, že Česko je vlastně jakoby z hlediska tý legislativního prostředí jedno jako z nejvíce svázaných. Jo? Mm. Protože legislativní prostředí tady je hodně regulovaný a, jsou lidi, kteří volají ještě po mnohem větší regulaci. Jo. Ale uh, myslím, že už jsme se naučili nějakým způsobem tady jako rozpoznat to, že ta sbírka má nějaký tak jako red flagy prostě, že tam něco je špatně, že tam je něco, ať už to typu, že prostě lidi nedodají, nedodají kvalitní fotografie, jo, nejsou na ní vidět, nejsou ochotní vlastně být transparentní, ten příběh popíšou tak vágně, Dneska vlastně, aby si založil sbírku na Donio, například na nový vozíček, tak musíš dodat, vlastně, musíš si ověřit jako doklady, musíš dodat lékařskou zprávu, kde je prostě jasně jako potvrzený, že máš diagnózu, která tě opravně k tomu nebo vyžaduje, abys ten vozíček jako využíval. A ve chvíli, kdy tohle máme ověřený, že opravdu ten příběh je správně, tak ten bezpečnostní mechanismus je ještě i po konci té sbírky, kde my ty peníze nepošleme té rodině, která potřebuje kopinový vozíček, ale ten vozíček napřímo koupíme a necháme jim ho doručit. Takže my se snažíme opravdu jako eliminovat veškeré možnosti, kde by mohlo dojít k nějakému jako úniku peněz, nějakému zpronevěření. A teda musím zase jako říct, že zatím se nám to poměrně daří, jo, že jsme opravdu ani o tom nevíme, nemáme sbírku, kde by ty lidi to zneužili. Jo. Když zmínil, že bys na té Ukrajině chtěla, by vlastně ty, na ty sbírky přispívali lidé z celého světa, tam, jaký by to formě bylo z hlediska třeba měn a podobně, a i z hlediska ta nějakého třeba praní špinavých peněz, protože tam samozřejmě pohlídat si toto všechno mně připadá už jako násobně složitější. V Česku je to jasný, máme jednu měnu, pohlídat si i třeba původ těch prostředků a tak dále, komunikovat s institucemi případně by bylo mnohem jednodušší. V tomto případě, kdyby jednou přispíval někdo z Asie, po druhý z Jižní Ameriky, pak by přispěl někdo z Austrálie. A dá se popsat tom, jak se toto procesně řeší, jestli už teda máte v hlavě nějak, jak by to fungovalo? Jako upřímně tam vlastně ten jakoby partner pro tuhle spolupráci je jedna jako z největší bariér dneska, jo? protože ten crowdfunding a ještě ten dobročinný, je prostě pro banky, pro poskytovatele patrních brán šedá zóna. Vy musíte mít otevřený nějaký jeden účet? Ano. Předpokládám to, že u nějaké banky a ta banka musí být schopná přijímat prostředky svým způsobem od z celého světa. To a... řeší ta brána tohle řeší. Okay. Vlastně, jako ta vlastně dokáže mm -hmm. jakoukoliv měnu konvertovat na tu tvojí, a už ti vlastně odešle, už ti odešle peníze v, čistě v té tvojí měně. Takže to vlastně dneska jako problém není, že můžeš zaplatit v jakýkoliv měně, a na úše ti přijdou už peníze jenom v té tebou nastavený měně. Takže to dneska jako problém není. Ale co je problém, je najít partnera, který by byl jako ochotný přijímat platby opravdu jako z celého světa. Že v Česku dneska máme třeba 96% z Česka a pak tam jsou opravdu jako mizivý jako desit, desetiny jako procent, kdy to jde, já nevím, z Ameriky, jo, klidně i z té Azie, ale to tam ten, ten brány tohle vlastně bere jako výjimečnou situaci a nezohledňuje to. Ve chvíli, kdybys tam měl třeba 20% z Ameriky, tak prostě už to problém a už to musíš jako řešit s, tím, s tou platební bránou, že z toho lidí bude, to je zatím dneska taky jako jedna z velkých překážek. My se třeba bavíme jako s PayU, kteří vlastně vypadá, že jsou mu jako ochotní, mají tu zkušenost, protože je využívá Kickstarter, takže mají tu zkušenost jako z té globální sítě. Ale, ale projít tím jako ověřením jo, tady těch, jako, těch risků a v rámci toho jako celého, tak je prostě jako strašně komplikovaný. A, jestli se na něco tak to bude opravdu jako může to být poskytovatel platovní brány. Tak věřím, že kor v souvislosti s tou Ukrajinou prostě a s tím, jaká pozornost a peníze tam půjdou, tak, tak je to celkem jasný. Pojďme na kartu číslo tři. Karta číslo 3 je číslo 2. Pamatuješ na nějakou sbírku, která tě osobně dostala, která tě rozhodila? Tadyhle si myslím, že odpověď je jednoduchá. Už jsme to zmínili. Už jsme to zmínili, no. Byla to, byla ta, to, byla, to, byla to ta malá Lucinka, tak můžu říct třeba až ještě jako opačný vlastně, jako kdy to bylo ten, jako ten pozitivní nástřel, tak, uh to byla opravdu sbírka na ty ventilátory, to bylo prostě něco jako nevěřitelného. Jsme to každou hodinu nebo každých 10 minut to prostě refreshoval, ale jsem bylo třeba o 300 tisíc víc, jako jo, o milion víc. Takže to... tě to rozhodilo pozitivně, pozitivně ty na to jako... se refreshoval, koukal, jako kde ano, se to zastaví vůbec. Přesně tak, no a ono se teda bohužel zastavilo ve chvíli, kdy nám došel jako limit na patrní bráně. Jo. To byl prostě <laughs> asi jeden z největších jako fuck upů, který do měl za tu svoji <laughs> historii. Takže vy to máte jako limit na ty platební no, už ne, ale takhle na začátku, že Že my jsme zakládal účet, tak jsme ptali, stačí vám limit 5 milionů na den? A říkám, tak samozřejmě, že jo. Tak to budeme dělat za měsíc, 5 milionů. Nepošil jsem s tím, že přijde projekt, který vybere 14 milionů za den. Takže, no takže my jsme se někdy jako v 11 večer dostali do té situace, že, nám, že se nám dostavila platení brána, protože byl vypršený limit. A to bylo v tu chvíli, kdy prostě všichni jako chtěli přispívat. Jo. Nebo že desítky lidí, proč to nefunguje. Jo. Ty vlastně, naštěstí ty autoři toho projektu, to byl vlastně jako Vojtarček, a já jsem se s ním o tom bavil, a vlastně to by už dneska jako vtipná historka. Jo. Ale on se o tenkrát jako nevšiml a díky bohu, protože on je takový dost jako impulzivní a myslím, že by nám to dal dost jako sežrat. Ale, ale v tu chvíli z té pozitivní vlně, kde jsem byl, jsem jako hodně rychle spadnul dolů. Jo, protože se zapotil trošku. hrozně. A já jsem jako vymýšlel věci, prostě já nevím, že pojedu, že jsem volal jako do ČSOB nikam, jestli tam prostě někdo jako není, jestli nikdo nemůže zbudit někoho, jo, jestli to nemůžu nějak jako restartovat ten, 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 ten limit. A modlil jsem se prostě, aby se to restartovalo s půlnocí, jo, protože kdyby to bylo až třeba jako druhý yeah. den ráno, tak přijdeme třeba o 3 miliony korun. To by byl mm. jako mm. fakt velký pruser. Naštěstí se to u té půlnoci restartovalo. A druhý den nám pak teda řekli, že ten limit vyšel třeba na 20 milionů jako denně. No. A samozřejmě od té doby už jsme to zase jako nevyužili, ale to nebylo úplně nebo bylo to jako z, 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 hodně rychle jsem spadnul jako z té pozitivní výše do dolů. Tak občas se čeky na těchto věcech prostě něco naučí. A, jo, a nenapadlo by ho to. Donila Octagon. Hlavní hmm. heslo OKTAGONu je v každém z nás je bojovník. Jak tato spolupráce vznikla? Hmm. Já jsem do oktogonu psal asi 8 měsíců zpátky, že bychom chtěli, si chtěli něco vymyslet, že jsme vlastně přesně to, jako, že mi ta synergie dává smysl. A nikdo se mi neozval. A pak najednou. Já jsem psal špatnému člověku. Asi jsem psal psalm, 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 psalm. No, tak já jsem psal na nejvyšší, že jsem si Ondrou jsem psal, a pak někomu jako z marketingu. A říkám jako bez reakce a nechci jako nějak jako negativně, prostě třeba to zapadlo ten e-mail. Jako. Berme to, jak to zapadlo. A, a... Můžeme se potom zeptat, my se ho někdy pozveme a zeptáme se ho, jestli jsem to abychom zjistili pravdu, kde ano, to je. Takže ano. zjistíme, já si to píšu rovnou jako povinnost, zjistíme potom od Tondry Novotního, jestli to ignoroval, nebo se to opravdu někdo zapadlo. Dobře, to, to mě zajímá teda. A, no ale vlastně jako měsíc zpátky se stalo to, že prostě jenom mi zavolali jako z Octagonu. A že si, jim že připravu tady tu kampaň a že jim do něj na to přijde opravdu jako nejlepší parťák, že prostě Viděj, jako líbí se jim ten brand, líbí se jim, jak fungujeme, že jsme takový jakoby, progresivní a že by s náma chtěli udělat tu kampaň. Mm -hmm. A já vlastně na začátku jsem říkal, že to je skvělý, prostě, jo, tak konečně se mi to teda podařilo, a jsem, nezapomněl jsem to zmínit, že jsem jim psal jako před těm 8 měsíci a že na to teda asi reagují teď. A, ale vlastně mě jako překvapilo, že v týmu jako to nebylo až tak velký nadšení, jak jsem si myslel, jo, že vlastně oni se lekli, toho, že prostě bojový sporty v uvozovkách nějaký jako násilí, ale já třeba dneska jako oktago nevnímám vlastně jako násilí, ale to vnímám opravdu jako společenskou, skoro až kulturní událost. Je taká show? Je to, a je to show, je to vlastně tak. Je to vlastně a... o něčem jiným, než, nebo nechci říct o něčem jiném, ale je tam spousta jiných prvků, než jen ten samotný. Jako ano, bohu. ano přesně tak. A taky to vlastně jako mění příběhy, hmm. jo, prostě těm jako lidem, ať už těm bojovníkům nebo těm hmm. lidem kole, kolem. Takže uh, já jsem hrozně rád, že ta jako spolupráce, že je to napadlo, že s tím přišli a že se to zrealizuje. A vlastně jako po prvním týdnu si myslím, že ty výsledky jsou jako velmi, velmi dobrý. Já si myslím, že to heslo, co tak on má, tak společně s tím, co dělá Donio, si prostě sedlo, jak by člověk lidově řekl, jako na hrnec. Ano. A nemusíte vymýšlet ani žádný speciální moto pro tuto kampaň, protože to je. Jo, to prostě už tam vlastně úplně, jako bylo. No. To už tam bylo. Ano. to už bylo vymyšleno. S kým se teďka komunikuje, nebo jaký další vývoj ta spolupráce má mít, co se to očekává? My jsme si řekli, že v průběhu 6 týdnů, kdy jsou vlastně jako dva velké turné, jdeme teď v Ostravě, mm -hmm. další myslím, že v Liberci za 10-14 dnů. A, a v rámci toho chceme představit šest příběhů. Šest příběhů vlastně jako konkrétních lidí. Oni vlastně okraknul, chtěli, aby to byly zase jako v bojovníci, což znamená lidi, kteří se perou dlouhodobě s nějakou jako třeba nevyléčenou nemocí, zaměřený jako na mladší spektrum těch, těch příběhů. A, takže během těch šesti týdnů by se vlastně mělo odkomunikovat šest, šest příběhů a pomoci jim, pomoci jim brát ty peníze. S tím, že o to budou zapojení samotní ti zápasníci, kteří by prostě měli k tomu nahrávat videa, měli by to podporovat plus další osobnosti celebrity, které jsou navázaný na Octagon a který vlastně přislíbili, že tomu té celé kampaně jako pomůžou. Tak věřím, že ten další výběr těch peněz bude úspěšný v tomto hledu. Já taky. Máte tam nějaké ambice na dlouhodobější spolupráci? Já si myslím, že určitě, pokud se to jako spolupráce ověří a pokud se podaří vybrat nějakou jako rozumnou částku a nevyhodnotíme si, že to bylo prostě špatně, byť já si myslím, že i kdyby se vybralo 10 tisíc, tak to furt jako má nějaký smysl, tak, uh, tak já bych tomu jako hrozně pokračoval s nima, no, ale to se asi musíte to pak toho hondry Novotního, až tady bude, jestli budou chtít pokračovat. No co ho na to zeptá tady můj kolega, protože je náš spoloutor podcastu Filip, tak je obrovský fanoušek OKTAGONu. A když zahlídl to, že na stránkách Octagonu, že, má, že je spolupráce s Doniem, Aha. tak jsem to okamžitě dostal do scénáře, že se o tom musíme spolu pobavit. Ale to spojení fakt je jako skvělý úplně, takže myslím si, že se podařilo. Plánovali jste vlastně vůbec předtím, kromě OKTAGONu, nebo měli stejnou alternativu než Octagon v tomto ohledu? Já jako za mě si myslím, že tady vlastně alternativa mm. jako není v rámci tohohle jako od, odvětví. Když se bavíme tady o bojových sportech, tak uh, vlastně i jako o sportech jako celkově, jo, tak podle mě OKTAGON je dneska opravdu jako největší taková jako společenská událost, která se týká sportu. Jo. Když třeba vynecháme jenom jako derby prostě třeba z party Slávě, který taky má jako velký ohlas, uh, v hokeji, ve fotbale, v hokeji třeba Sparta Brno a podobně, jsou takové události, které prostě jako rezonujou tak podle mě tady jako v rámci té sportovní linky tady vlastně nic tak silného jako prostě turnaj oktagonu není v Česku. Tak je pravda, že Ondra Novotný dokázal lidi strhnout no, k něčemu, co ještě pár let zpátky spousta lidí odsuzovala. A teďka to stejně co zvládlo v Česku, pravděpodobně ukáže i v zahraničí. Viděl jsem se turné v Německu ano. a dalších zemích. Takže... Ne, to super, já jsem hrozně rád, že prostě jako lidi z Čech mají jako ambice jít ven a dokazovat, že jako a dělat jako dobrý jméno té České republice, jo? protože často to skončí v tom, že se jako uspokojí, jsou v Česku vlastně a nechtějí za každou, cenu jít dál. Tak minimálně z jejich ambicí mám pocit, že rozhodně se s tímto to spokojí nechtějí. Ano, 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 Pojďme na kartu číslo ano. čtyři. To je číslo pět. Karta číslo čtyři je pětka. Viděl jsem na Instagramu, že se hlásíš, nebo hlásil ses do aktivních záloh. Aha. <laughs> jsem se bál, že prosákl ten Survivor, že jsem šel. To La Finland. Laf Island. Máš plán? Ne, <laughs> Ne. ne nebo ješ La. Island? Ne, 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 ne to je škoda, co? Myslím si, že by to byl pro všechny zážitek. Jo, Akorát to... teď je otázka, jako, na co bys musel vysekat větší formu, jestli jako do aktivních záloh nebo Finland. No, to je otázka. No, no nevím, říct. Pojďme na, tu, pojďme na ty aktivní zálohy. A jak tě to napadlo? A kdy budeš te odcházet na výcvik? Mám pocit, že to je měsíční, jestli se nepletu. Mm -hmm. No, měsíc a půl, šest měsíc a půl. A můj bratr tam míří teďka taky, mm -hmm. takže nějaké informace od něho mám. Kdy tam zamíříš ty do Vyškova. Já ještě termín nemám, protože vlastně uh -huh. uh, já tam tak, že první se přihlásím jako k útvaru, že si najdu jednotku vlastně, jako u který, u který uh -huh. budu sloužit, uh, s tím, že já bych se chtěl ucházet vlastně o místo u speciálních sil a um, a to výběrové řízení těch speciálních sil vlastně pro aktivní zálohy úplně nově vytvořená jako bojová jednotka je teď v červenci. Takže oni jsou dvě varianty, buď to první jdeš jako na, na ten vlastně jako šesti, týdenní výcvik, ten základní vojenský do Vyškova, a pak si jako hledáš, hledáš jako tu jednotku, a, a, nebo naopak první se jako necháš vlastně k té jako jednotce a pak jdeš teprve na ten šesti týdenní výcvik. A ono jako v obojí má pro i proti, a, ale já jsem vlastně, jako abych by, těch šest týdnů nestihl před, před tím, jako výběrovým řízením, který je v červenci. Takže mě vlastně teď v červenci čeká to výběrové řízení těm speciálním silám, jako k nově vytvořený aktivní záloze. A pak, když uspiju, tak pak bych na podzim, bych si chtěl jako odbít těch šest týdnů v tom výškově, No, Teď uh, to bude asi složitý. No, protože, no, no, co, no. Co, co tě k tomu vedlo. Člověk, který hraje fotbal a je z biznisu, <laughs> ale co máš <a> fotbalistů. <laughs> ne, to já samozřejmě předsudky nemám. <laughs> ale co tě vlastně jako vedlo k tomu nápadu? Teda se pustit do něčeho nebo tak náročného. Hele. Mě jako dlouhodobě tohle jako by imponovalo, já hodně hodím na střelnici, jo, vlastně jako líbí se mi, uh, líbí se mi jako uniformy a to dá, to je jako samozřejmě zástupný důvod, jo, opravdu ten jako hlavní důvod, když jsem si řekl, jako hele, pojď do toho, bylo, když začala válka na Ukrajině, jo, opravdu v tu chvíli se jako člověk uvědomí, že uh, má nějakou povinnost k té zemi, jo, a pokud tu povinnost můžeš, můžeš nějakým způsobem splnit, tak bys si to jako udělat měl. A když jsem prostě viděl, že na té Ukrajině se děje, tak uh, samozřejmě já bych nikdy bych to netěl použít, nechtěl bych jít do války, a vůbec nám žádný romantický představy, že budu někde běhat jako se zbraní v, v, uniformě a bude to super, jako vím, že to super není, vím, že prostě to je jako dost drsný. A... No to hlavně není jak v počítačových hrách, že máš hodně životu, takže... Když se restartuješ, no, hmm. no, to se taky myslím, že ne, já jsem že ještě jako střelej, že už jako v konec, no. <laughs> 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 takže, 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 vůbec jako není to, že bych jako si chtěl hrát na vojáka, jo, ale prostě říkám si, že kdyby, nedej bože, se něco stalo, tak by připravený, nemusí být úplně špatně. Hmm. A druhá motivace je asi zase jako sám sobě dokázat, že to prostě zvládnu, jo? protože vím, že pro mě to bude jako velký vystoupení z komfortní zóny, ani ne takovou tomu jako fyzickému drillu, že tím, že jsem hrál jako tím se sportu odmala, tak si myslím, že do toho se dokážu nějakým způsobem dostat, ale spíš jako ten řád, jo, ten režim vlastně. A já jsem takový vlastně jako hodně nezávislý v rámci své agendy, že opravdu každý den si skoro jako dělám podle sebe, tak najednou jako tady jako už teď čas stává, tady prostě jako snídaně, tady prostě jako rozvička, tady jako tež na výcvik, tak dlouho dlouhodobě to jako vím, že to pro mě bude složitý, vím, že to bude jako hlavně psychicky, to pro mě bude náročný to jako zvládnout, jo. ale třeba ne, třeba tam budou jako fajn lidi a bude mě to bavit, jo. Ale největší strach mám opravdu z té jako, psychické stránky, jestli prostě budu schopný fakt jako šest týdnů v kuse plnit každý den ten, ten rozkaz, který jako dostanu. Jo. A tam vím, že budu jeden z mnoha, tam vůbec jako, to, že mám nějaký donio nebo něco, jako nikoho nezajímá vůbec, že jo, prostě jo. tam seš jako vlastně nejmladší, nebo nejmladší, ale jsem jako úplně nováček a naopak si o tebe jako asi s tebou nikdo maza nebude. Takže... No a teď si, teď si představ, že zrovna v té době budete dotahovat expanzi do ne, na Ukrajinu a ty nebudeš mít ani telefon třeba a budeš muset tako měsíc a půl čekat, jak to celý dopadlo. No a ten je do no. to samozřejmě jako budu muset nějak uh, chytře udělat, aby, prostě z toho, aby to nekolidovalo spolu. No. Mm. Tak to no nic, tak až ti dojde povolovací rozkaz, tak se vyplní to, co spousta lidí prohlašovala před to zvolením chodí, Petra ne? Pavla. Ne, já jsem od Pavla, ať, se dostavím na nejbližší jako ačer. Tak to by nás tu za chvilku čekáma. Hlavně to potom nikam nefoť, protože bys mohl způsobit pozdvižení. <laughs> Pojďme do politiky. Pojďme teda do toho, co si z posledních měsících na sebe uvalil. To se všechno odehrálo během jednoho týdne, co jsem slyšel, a nebo všechno, to zásadní. A co se během toho týdne vlastně odehrávalo? Ty jsi se během týdne zbavil svého dítěte prakticky, nebo zbavil do jisté míry, ale mu jako musel no. se, dejme tomu, i nějak srovnat s tou myšlenkou, že by se třeba zbavil úplně a pustil se do něčeho nového, tak jak ten týden probíhal, jak to vzniklo. Vlastně bylo tak jako hektický, že jsem ani neměl čas moc nad tím přemýšlet, jo, protože uh, vlastně to pozadí, jako kontext rychle, tam měl vlastně tu velkou kauzu v Praze, kde byl ten jako dozimetr, jo, a pochopili, že pokud chtějí v těch volbách aspoň jako trošku uspět, nebyt úplně jako na dvou procentech, tak musí fakt jako vyměnit ty lidi, jo, musí prostě obměnit celou tu kandidátku, musí obměnit ty lidi kolem toho a musí jako ukázat těm lidem, těm voličům, že to fakt myslí vážně, jo, že fakt se chtějí očistit. Takže oni během vlastně jako 14 dní před uzavěre, uzávěrem kandidátky, tak z první patnáctky si myslím, že odsunuli jako 12-11 lidí a nebo začali hrát úplně jako noví lidi. No a mě vlastně oslovil jako Petr Hlaváček, což je dneska teď už to náměstek primátora pro územní rozvoj. A s tím, jestli by mě to jako nezajímalo, že bychom se mohli potkat, tak já říkám, tak to se zbláznil, Tak jako včera byl záběrek vedou vlastně jako jednoho z představitelů stanu jako v poutech a já druhý den oznámím kandidaturu, za ně ne? tak to bych musel být úplný blázen. A... Ale potkal jsem se s ním a vlastně on, když mi začal vysvětlovat jako tu svoji vizi toho moderního města, jak nad tím přemýšlí, jak by ho chtěl jako rozvíjet, tak mě to vlastně on imponovalo. Jo. Vlastně viděl jsem, že on, který je třeba trošku jako starší ročník, tak má neuvěřitelně jako mladiství a inovativní přemýšlení. A říkal jsem si, že to prostě takových politiků tady vlastně moc není. A že pokud je někdo, s kým bych byl ochotný spolupracovat a za koho se postavit, tak je to vlastně jako ten Petr Hlaváček. A, ale vlastně jako by to první setkání, jsem řekl jako děkuji za nabídku, promyslím si to, ale myslel jsem si, říkal jsem si, ale ne, prostě ne, nebyl v no a pak pro mě byl až jako další důležitý moment byl to, že mě zajímal jako názor těch vlastně opinion makerů z toho startupového prostředí. Jo. Mm -hmm. Protože jsem jako hrůzu jsem měl z toho, že prostě Tomáš Čupr napíše jako na LinkedIn, panebože, že proč jako procházkaru do politiky. Jo. Jsem říkal, to bych jako fakt nechtěl. A nenapsal to. Nenapsal to. Tak já, to já, dobře. Já, protože já jsem se právě kvůli tomu jsem se s nimi jako potkal. Jo. nebo jsem se vlastně jako zjišťoval jejich názor. Vlastně bavil jsem se s Honzou Lukačovičem s Michalem Nžík a Michalem Šmídou, a i tomu Tomášovi Čuprovi jsem psal. Tak to jsou lidé Twisto, Dodo. Twisto, Dodo, Honza Lukačovič vlastně jako kosmický inženýr mm. a Tomáš, vlastně to asi jako vlastně nemusí, nemusí A fakt jsem se jich ptal vlastně, jakoby, jak to vnímá, jestli kdybych tam byl, jestli by jim to přišlo užitečný, jestli by chtěli spolupracovat. A vlastně jsem dostal fakt strašně jako pozitivní feedback od nich, jo? že prostě i do toho jdu, že bude super, když tam bude jako zástupce tady toho sektoru, že vlastně nikdy předtím se podle mě nestalo, že by někdo vlastně jako startupista v úzovkách jako úspěšného startupu se jenom rozhodl a šel do politiky. To vlastně ten precedens pro to nebyl. Takže pro to i tak jako oni byli zvědaví, jak to vlastně jako dopadne. Jo? Jako takový pokusný králík. – Ano, tak. Jako, Ale zkus a když to dopadne, tak třeba můžem taky. Jako já si představu tu situaci. Ty jsi vzal do ruky telefon, poslal SMS-ku Tomášovi a napsal mu, hele, já možná odešel z Donia, půjdu k kandidovat za stan po kauze dozimetr. Já jsem musel e-mail, teda to bylo, ale nebylo to až takhle, jako takhle jsem jako nezmiňoval jsem dozimetr, jako moc nikde, ale zmiňoval jsem prostě, že jako mám tady tu možnost a že vlastně, jestli by třeba on jako mohl spolupracovat, jestli bych chtěl. Jako. A vlastně právě když jsem viděl, že mám tenhle ten mandát jako tě, toho, dejme tomu startupového sektoru, samozřejmě těch představitelů je mnohem víc, tak, tak je škoda ho vlastně nevyužít. Jo? Je škoda tyhle ty prostě všechny jako chytrý, inovativní lidi do toho nezapojit. Protože oni mi fakt jako řekli, prostě když tam bude člověk jako ty, tak já rád budu s tím městem spolupracovat a protože vím, že prostě tady prostě jako víš, víš jako, jaký problémy tady řešíme a nějakým způsobem ti jako můžu věřit. Jo? A to nejsou třeba tohle jako slova Tomáše Čupra, ale někoho jiného. Jo, jo ale prostě ten narativ byl jako vlastně říkám od všech pozitivní a poměrně jako pozbuzující. Takže a to byl pro mě asi jeden z klíčových okamžiků, kdy jsem si řekl, tyjo, jako tak pokud tady tu vlastně jako v úzovkách podporu mám, tak, tak prostě možná škoda toho nevyužít, to vlastně jako neskusit. Já jsem si právě říkal, že jsi neměl obavy z toho jít na tu kandidátku ve chvíli, teda, kdy, kdy ta kauza, jde to nějak vyvrcholila. A, ale chápu, že ta impuls byl v tomto celkem jednoznačný, je to, to že se, jdeme tomu, za ten nápad postavili, postavili lidé z biznisu. Mm -hmm. takže, takže. A jako užil jsem si svoje, prostě, jo. Jakože dát si prostě do, měsíc potom kamkoliv na Facebook, jako logo stanu, že kandiduješ, tak tam, jako, se běhlo se 50 mm. lidí, kteří ti napsali, že jsi mafián, dozvěděl jsem se, že Rakušan je můj kmotr, jo. Prostě a takovýhle, jak jako prostě. tak v, se v těchto mámách tak dozví spoustu věcí, které ani vůz, sám nevíš. nevíš. Jako ano, ano, já jsem si říkal, s kým vším se bavím, koho všeho znám, co kde jsem, jako, všude provedl, tak jsem si říkal. Vznikl... A tak na druhou stranu aspoň ti to lidé vysvětlili a teď víš, a tak, tak, tak bych příště <laughs> jsem rád, že jsem k Neměl strach od Donio ve spojení, protože vím, že třeba u Karla Janečka a tak dál, nechci říct, že to má negativní dopady, ale určitě on svojí kandidaturou, dejme tomu, posnul velkou pozornost na svůj nadační fond a tak dál a ne vždycky úplně pozitivní. Neměl jsi ty strach prostě tady z tohoto? Měl, měl. To byl vlastně ten druhý největší hmm. faktor, který jsem jako řešil, jestli to nemůže jako uškodit Donio, jo. Opravdu jsem si tím dělal skoro jako jako DDčko prostě toho, co všechno hmm. to může ovlivnit, jak to může jako poškodit to, to Donio. A kdybych jako mi z toho vzešlo, že může, tak bych do toho jako nikdy nešel. Opravdu bych do toho nešel tak, abych ohrozil Donio. Ale vlastně jako by zase z, z, jako z nějaký komunikace lidma, který se třeba věnují politickému marketingu, lidma jako by z, z té jako neziskový sféry, tak jsem nezaznamenal opravdu jako jediný, že i ten stán i po té kauze byl furt braný vlastně jako poměrně jako demokratická, progresivní strana, jo, liberální. A vlastně, když mi řekli, když nebudeš jako do SPD nebo někam takhle, tak vlastně mi to jako nevadí, jo, prostě, jak prostě zkus to. A furt zase na druhou stranu je to furt jako komunální politika, jo, vlastně nejsem jako v té sněmovně, nejsem ten jako poslanec, furt jsem spíš vlastně jako tady kluk ze startupu, který prostě tady v zastupitelstvu hlavního města. A, takže mi z toho jako zešlo, že vlastně to riziko tam tak velký není. A, a byť jsme to jako hodně konotovali, jako to, že jsem si mě na Billboardu si měl zakladatel Donio prostě, jo, takže to jako opravdu jako, to, jako svítilo mm. na ty lidi. Ale já jsem nezaznamenal opravdu jediný vlastně jako negativní projev, že by někdo řekl, že uh, tak zakladatel Donia, tak jde do politiky za stan, prostě, tak to já teda na Donium jako neudělám. Jo. A, ale musím říct, jako zmiňoval, že tohle jsme jako zaznamenali, jo, že vlastně ještě je tady jedna platforma, která dělá podobné věci jako my. A tam od nich přišly takový dva poměrně jako veřejně známí lidé, kteří nám řekli, já se nechci spojovat vlastně s kandidaturou Karla Janečka jako v rámci toho jako prezidentské kandidatury a proto jdu dělat sbírky jako k vám. Jo. A to samozřejmě tohle jsem jako přemýšlel jako, a nemůžu dopadnout stejně. Jo. Já jsem řekl, tak dobrý, teď už nemají kam jít, vlastně přišli tam vodní, tak už jako dál už není kam jít, takže vlastně stejně my jsme ty jediná možnost. – Museli se vrátit zpátky maximálně. <laughs> ano, přesně tak. Tak možná v tom hrála roli tvoje osoba a, a, prostě ta strana, kam jsi šel pořád prostě přes tu kauzu, je to <laughs> Nesrovnatelný s jinou stranou, kterou jsi třeba jmenoval, a tak dále. Takže, takže určitě to asi uh, tu roli hrálo. Ty jsi představ výboru pro IT, Smart City a e-government, jestli to říkám správně. Co se máme tam pod tím představit? Co je tvoje role jako předsedy výboru tady v těchto oblastech v Praze? Hele, teď ta, ta role těch výborů byla poslední půl roku. Taková jako, jako hypertrofní, jo, protože uh, tím, že nebyla, jak dlouho v Praze se hrozně dlouho domluvala koalice, vlastně půl roku skoro nebyla koalice, tak tu moc měly ty výbory. Jo, takže vlastně najednou ty výbory měly moc prostě rozhodovat o tom, jaký tisky půjdou na radu, co se bude schvalovat a tak dále. Ve chvíli ta koalice už teď je tak ta role těch výborů už je samozřejmě jako menší, že výbor je poradní orgán zastupitelstva. A na zastupitelstvo chodí tisky většinou jen jako velkýho rozsahu, jo. což znamená, že jdou třeba tři tisky za měsíc vlastně od tvýho gestčního radního do toho zastupitelstva. Takže reálně tvůj výbor má diskutovat o třech tiscích, což znamená, že se jdeš jednou za měsíc o těch třech těch tisících jako hmm. diskutuješ a dáš nějaký stanovisko zastupitelstvu, buď to doporučující nebo naopak jako negativní. No, a to jsem si řekl, že tohle vlastně jako není ten důvod, jsem do politiky šel, jo, abych prostě jednou za měsíc volal nějaký orgán, tam jsme se pobavili, řekli si jo, schvalujeme a konec, jo, že pro mě opravdu je strašně důležitá, jako by ta tvůrčí linka toho, že můžu něco pro to město udělat, jo, že můžu něco zase vybudovat, že zase za sebou něco zanechám, nějaký odkaz. A proto pro mě bylo na začátku jako klíčový, abych si vlastně nastavil vztah se svým gestním radním, což je vlastně jako Daniel Mazur, za Piráty v Praze a poprosil jsem ho, nebo nějak se domluvili, že mi nechá opravdu nějakou část té tvůrčí agendy. Jo? Teď, co se hodně rýsuje, čemu bych se já chtěl věnovat v rámci Prahy, tak je uh, vlastně jako přestavba karlínských kasáren, mm -hmm. a kde bychom chtěli vytvořit jako startupový centrum, jo? inovační startupový centrum. A já mám teď skvělý příklad, my jsme byli vlastně v Japonsku na, dvou týdny, na dva týdny jak jako tak, study visits a tam je takový jakoby, krásný prostě objekt CIC, je to Cambridge Innovation Center, a oni tam, jak strašně dobře jako podporují ten místní ekosystém inovativní a, inovační a startupový, tak to prostě říkám, tohle v Praze jako potřebujeme, jo? tohle tady přesně chybí. A, no a tak jsem vlastně začal, teď postupně začínám se, snaž, jako začínám se snažit domlouvat, domlouvat to, aby ty karlínský, aby si karlínský kasáren se stalo opravdu jako inovační centrum, ale je to prostě samozřejmě jako daleko vše. Ty zprávy zmiňoval, co si pamatuju, že jeden z těch dvou, tří projektů, nebo jeden z těch dvou, tří tvých projektů by měl být tady toto. Ty mm -hmm. bys si chtěl vzít na starost a během svého mandátu, který tam teda dneska v Praze máš. V čem by tady ten prostor pro startupy, kolorkový nebo, nebo i z hlediska potvory, měl být unikátní? Já jsem viděl nějakou inspiraci v Německu, viděl jsem něco v Japonsku, od tam byste chtěli tu inspiraci čerpat, mm -hmm. teda vy. A pojďme se ale popsat to, proč by v Praze, v Karolíně něco takového mělo vzniknout. Tady říkám, to dlouhodobě, tady jsou takové jako tendence dát prostě peníze startupům. Mm -hmm. Teď vlastně zrovna nedávno, minulý týden, vyšel článek, že MPO tady má ve spolupráci s EIF, fondem evropským, asi 1,3 miliardy, a že je prostě chce dát VC fondům a tě rozdělají dál. Jo? A já si prostě myslím, že toho ten startupový jako sektor vůbec nepotřebuje. Tady prostě peněz pro kvalitní projekty je dost a každý další peníze, které se jako budou generovat do toho prostředí, tak budou přidělovány jako projektům, které z nějakého důvodu jako neuspěly v, rámci těch jako normálních investic. To pak i snižuje vlastně tu kvalitu. Těch. Ano, ano, snižuje hmm. tu kvalitu a vlastně to jako způsobuje nějakou jako nerovnováhu hmm. na tom trhu. Jo. Takže já jsem jako vlastně hrozný, hrozný odpůrce toho, aby prostě stát investoval do startupů vlastní peníze. Co si myslím, že je potřeba, tak prostě nastavit tu infrastrukturu pro ty startupy a ten ekosystém podporovat jakoby z té druhé strany. Jo? Prostě neházet jim klacky pod nohy. Já to jakoby hezky vidím jest, jako z, toho, pří, toho příkladu, že sám jsem ten startup budoval, tak vím, co je špatně. Ale pak jakoby ty velké starosti těch startupů, typu prostě tady největší dneska problém, který tady jako se identifikoval v rámci nějaké jako diskuze, je, jsou zaměstnanecké akcie, mm -hmm. které prostě dneska čeští jako fondři nejsou schopni nabídnout, protože tam je hrozně neš, nešťastné zdanění toho, že se to jako daní dvakrát. A, a to opravdu říkají ty fondři, že dneska je největší problém, který jim brání se dostávat špičkový lidi ze zahraničí, protože jim nemůžu nabídnout tady ten benefit vlastně. Jako jo. A, a, já to prostě si říkám, tak jako místo, aby stát tady prostě rval miliardy do startupů, tak pojďme prostě fakt jako tu infrastrukturu udělat takovou, aby tady prostě nebyla překážka pro ty startupy jako žádná, aby jsme jim udělali takové podmínky, v kterých oni můžou fungovat a v kterých oni sami můžou prostě ten startupový ekosystém rozvíjet. Jo. A konkrétně tady to jako centrum, který by mělo vyrůst v Karlíně, tak já se z inspiraci vlastně z toho CIC z Japonska, kde to je prostě obrovský, obrovský dům, kde jsou zástupci různých, různých startupů, ať už jakoby třeba v rámci presidů, jsou tam zástupci velkých korporací, jsou tam vlastně zástupci jako města, každý tam má nějaký třeba jako, jako svůj kancelář a je tam prostě na jednom místě je obrovská, jako obrovské, a koncentrace toho jako talentu, těch vlastně jako vysokých kontaktů, těch lidí z toho města. A když, tam, když se teda jako chce něco dělat, tak se tam prostě dohodnou na místě a můžu to dělat ne. Vlastně ta, ta komunikace, něco, a ještě možná se zpátky, vokrok, zpět. Mě tady hrozně chybí jako celospolečenská diskuze, jo? A jako nad více tématech, ale v rámci těch inovací je to prostě až jako do očí bíjící, jo? Že Dneska lidi, jako běžný občan, dneska vlastně vůbec neví, čemu jsou nějaký inovace. Jo? A když tady slyší prostě o AI, machine learning, tak on vůbec netuší, co znamená. A furt se říká, že tohle je jako budoucnost a tak jako samozřejmě on pak má jako dojem, že ta budoucnost se ho už nějakým způsobem jako netýká. Jo? Takže vysvětlovat těm lidem, proč ty inovace jsou důležité, proč můžou ovlivnit třeba jejich jako každodenní život. Jo? A to se bavíme třeba dneska, koncept Smart City je primárně o tom jako využívání energii. Jo? Takže prostě můžeme vám pomoct ušetřit energii díky prostě vhodnému energetickému mixu, který my tady vytvoříme. Jo? A to jsou jako solárny, solární panely a tak dále. A Uh, a tohle vlastně, když budeme jakoby podporovat, když budeme tu celospolečenskou diskuzi vést, tak to může hrozně tomu inovačnímu prostředí jako pomoci. A právě to, i to centrum by mělo právě třeba i sloužit na takovéhle veřejný přednášky. Jo? Kam může veřejnost přijít a vlastně poslechnout si o tom, proč to město dělá ty inovace, proč třeba chce podporovat ty startupy. Měl by tam být vlastně operátor ICT, což je vlastně dneska jako největší městská organizace, která pracuje s datama a dělá ty inovace. Jo? Měl by tam prostě ukazovat, co ty inovace, co jako ovlivňují v tom každodenním životě toho člověka. A takováhle věc tady prostě jako dneska není. Jo. Ta diskuze tady prostě není moderována. Jo. Lidi z univerzity se nebaví s lidmi ze startupů a zároveň s lidmi z města. Jo. Je to takový jako roztříštěný, prostě každý si tady generuje nějaký to svůj vlastní Každý na svým písečku. Takže vlastně toto by mělo propojit prostě lidi, jak říkáš, ze škol, ze státní sféry, ze soukromí sféry. Mělo by to umožnit sdílet líp know-how mezi třeba i těmi startupy, hmm. mezi těmi sférami. Mělo by to ale umět třeba pouštětat na tu komunikaci ven, ven k veřejnosti. Přitáhnout vlastně, jako hmm. investory ze zahraničí, jo, to je taky vlastně hrozně jako důležitý, prostě, co nám říkali v tom CIC, že kdykoliv je nějaký investor, který chce, má, nějaký jako, má nějakou myšlenku v, třeba v tom Tokiu jako investovat, tak skoro první jde za nima, jo, a tam prostě se hned na jednom místě potká tady s lidma z města, start z startupů, z velké korporace hmm. a hned jsou schopní přijít s nějakým jako zajímavým řešením. Jo. Takže i podpora prostě přitáhnutí toho zahraničního kapitálu taky vlastně aby být jako z účelu. Já si myslím, že by to jako hlavně bylo silné třeba i v tom, že by to mohlo spolu vytvářet mnohem lépe různou legislativu a právě třeba ty daňové podmínky a podobně, co si, co si, zmínil. Protože je pravda, že lidé, kteří tvoří tu legislativu nebo jsou třeba nějaký poradní orgány a tak dále, tak kolikrát nechápou tu problematiku, která je jako v realitě. A zase ti lidé z té reality nemají moc, dostat, moc, moc šanci se dostat k tomu samotnému procesu tvorby. Ty legislativy a potom vlastně z toho vznikají takový jako: paskvily by se dalo říct, prostě kdy je tam ta myšlenka, ale no. není tam dotáhnutá ta realita ty realizace, takže věřím, že i v tom by to mohlo pomoci. Jak moc je reálně něco takového zrealizovat během toho tvého mandátu, který dneska máš. Kam bys, co, co bys považoval za úspěch, Aha. ve chvíli, kdy tě bude končit mandát, tak v jaký fázi by to mělo být? Kdybychom měli připravený, schválený projekt, měli jsme, měli jsme, vlastně jako ošetřenou tu celou společenskou diskuzi, aby každý chápal, proč se to dá dělat a měli jsme podporu veřejnosti to udělat, abychom na to měli už peníze, což je kooperace města, soukromého sektoru a asi i státu, a aby už to opravdu třeba bylo v nějaký prvotní fázi, kde se to jako rekonstruuje, jo, jako nemám na jedný představě, že za čtyři roky tam bude stát prostě inovační centrum, to se prostě jako nestane. Žádný, Takže se bavíme třeba o horizontu sedmi, 8 let? Bohužel, že... by ty stavby takhle velkého rozsahu v Praze, nevím, jak to je v dalších městech, ale asi podobný prostě trvá jako dlouho. Prostě to není. Jo, v tom startupu vlastně, když si jdeš, tak si říkáš, že za dva roky to bude postavený, že jo, prostě jo, ale ono tento jako kolečko to schvalování všeho, vlastně tý, kam tý diskuze nad tím, ať už v rámci jako jenom té politické struktury, je opravdu jako hrozně dlouhá a hrozně složitá. No. Ty jsi zmínil několikrát i jdeme k tomu to, že se sradil s ostatními teda představiteli startupů a firem. Máš plánu nějak propojit tu soukromou sféru s tou sférou veřejnou, myslím tím i ty představitele, vlastně trošku třeba zlepšit tu komunikaci, sdílení nějakých postřehů, zkušeností a tak dál, když se hmm. vlastně napomezí těchto dvou světů teďka. Já jsem si vlastně říkal, že bych mohl fungovat jako taková jako, jako funkční spojka, jo? prostě mezi tím jako politickým světem hmm. a tím startupovým. A první věc, kterou bych tomu chtěl udělat, tak je vlastně jako zřízení komise inovační rady Pražský, jo, kde by přesně byli jako zástupci univerzity, akademického sektoru, zástupci tady jako toho startupového světa a zástupci města potažmo státu, jo, aby to prostě bylo na jednom místě, ještě než se třeba postaví jednou to inovační centrum, tak aby se scházeli prostě na nějaký třeba měsíční frekvenci a opravdu se o těch nápadech bavili, jo? že často, ty se jako zmiňoval, tak často prostě oni si jako můžou pomoct, můžou najít tu zájemnou synergii, ale tím, že se nebavějí, tak prostě ji nenajdou, jo. a úplně zbytečně pak lidi dělají jako duplikují tu práci mm. a zjistějí, že by šli jako postupovali společně, tak to mohly být levnější, rychlejší a to se vlastně jako neděje, jo. takže já bych chtěl opravdu vytvořit platformu, kde se tady ty lidi budou potkávat a kde se budou sami jako navzájem bavit o těch jako nápadech a budou se bavit o těch možných řešeních, jak jako můžou si navzájem pomoci. Já jsem viděl někde, ty zmiňoval příklad, kdy a, třeba to propojení funguje nebo by fungovat mohlo. A už jsme zmiňovali Tomáše Čupra, tak to teda zrovna příklad jeho a Rohlíku, hmm. kdy samozřejmě mají v Praze mraky, stovky, nevím, možná tisíce kurýrů, kteří po Praze jezdí, mají všude hmm. v Altych, či pěsky a tak dál. A vlastně tato data by se dala propojit třeba s odborem pro dopravu. A, a to říct, že už se dneska mm. děje, že vlastně Rohlík už dneska poskytuje ta data. Ano, poskytuje data vlastně z těch jako svých mm. aut, poskytuje městu, který pak může třeba lépe koordinovat zavírky a cokoliv. Přesně tak. Tím pádem něco podobného by se dal, dalo daleko ve větší míře a propojovat mezi těmi dvěmi světy mm. a tak, aby Praha byla lepší. Ano. I to je tady jeden z cílů, případně té komise a a, a je to ale i vlastně z té druhé hmm. strany. Jo? Vlastně jako Praha díky tady nějakým třeba jako uh, diplomaci může zase startupům pomoct při, ve chvíli, kdy třeba expandují jako do, do zahraničí. Jo? Ve chvíli, kdy prostě se český startup rozhodne, že chce expandovat do Japonska, tak prostě Praha ten má jako si cesterský město Kyoto, jo? tak může prostě navázat ten kontakt s tím, s tím městem a poprosit je prostě, aby jim tam našli jako představitele, aby jim prostě pomohli se spojit s kontakty, kterým jim zase jednodušeji pomůžou se na tom trhu etablovat nebo jako rozkoukat se. Jo. Takže on to je vlastně jako zájemný vztah. Jo. Není to jenom, že město může benefitovat ze startupů, ale ty startupy můžou jako velmi benefitovat z toho města. Která země je v tomto hledu pro tebe největší inspirace? Myslím, právě propojení těch dvou sfér a ta reálná funkčnost potom. Hele, ty jsi to taky zmiňoval, určitě jako Německo, jo. Mm -hmm. Co se prostě podařilo Berlínu v posledních 20 letech, kdy prostě jako z, průmyslový, jako, z průmyslový, jako zóny, kde nikde nic nebylo, tak vytvořili fakt jako startupové centrum, kde prostě dneska jako v Berlíně se zakládá skoro nejvíc startupů, jako, nebo zakládá se nejvíce startupů v Evropě, pak jsou ještě jako Silicon Valley ale opravdu se jim podařilo to jako nastartovat. Jo? A samozřejmě o to má i nějaký jako geopolitické důsledky, že prostě Německo v rámci jako kvality života a v rámci tady prostě jako dostupnosti letiště a to jsou faktory, které jako ovlivňují vlastně to jako rozhodování toho foundera. Ale primárně, že jim prostě pomůžou daně úlevy daj, daj jim, jim dají, vlastně dají jim možnost využívat třeba ty kovorky, pomůžou jim prostě hledat ty zahraniční talenty, zahraniční i, i domácí kapitál. A to je prostě všechno, co se tady tak jako děje, ale tak jako, že jako na mi přijde, jo, že reálně prostě ta zkušenost těch startupistů primárně s tím je vlastně vždycky jako trysní. Víc jsi... o tom mluví, než aby to v té no. realitě tak, tak fungovalo. To? Co třeba kvůli Estonsko? Pidí země, ale digitalizace je tam na úrovni jedna 1 a podpora startupů je tam taky velmi silná. Uh -huh. Obecně na to, že mají myslím kolem dvou milionů obyvatel, tak je to, tak je to poměrně to specifický. Je to specifický a to, že jich je vlastně málo, tak má jako plno výhod, hmm. A vlastně, když jsem byl v tom Tokiu, tak jsem se tam právě potkal s představitelem jednoho estonského města, Tartu, hmm. a což je malým jako městečko, jako jen 20-30 tisíc obyvatel, a on vlastně mi jako ukazval, co všechno tam jako v tom městě dělá, jo. Ale, ale, ale je to právě na úkor toho, že prostě to je fakt jako malý město, že těch lidí tam je málo že a i to nastavení ten mindset těch jako vlastně lidí v té zemi je prostě takové, že ty inovace jako dělat chtějí, jo? že vlastně si uvědomují, že prostě třeba nemají tak silný turismus, jako má ta Praha, jo? což je prostě jako zaklínadlo pražský, že prostě máme turismus, nemusíme dělat nic jako jinýho, jo? což si myslím, že prostě dlouhodobě jako není udržitelný. Ale, ale nicméně to, že jich je takhle málo, tak jim právě umožňuje ty v systémy jako vlastně zkoušet, ty nové inovativní postupy zavádět. Teď prostě probíhaly volby v Estonsku, které byly skoro kompletně jako digitální, nebo většina lidí volila digitálně. A, a, je to i tou infrastrukturou prostě toho, jako, toho celého prostředí. Jo. Jako v Estonsku mají, myslím, nějakých, já nevím, 450 vývojářů na, takhle, na tak, počet obyvatel a v Česku jich je asi jako 300, jo. prostě hmm. skoro ještě míní na 10,5 na deset a půl milionů obyvatel. Takže to jsou všechno vlastně jako faktory, které pak prostě tu té zemi, potažmo těm městům, umožňují s těma jako inovacemi přicházet. No. Je něco hlavního, co jsi přinesl z Japonska? Ta z vaší, nebo z tvojí poslední a zároveň první pracovní cesty jako zastupitele? Hle, co bys vypíchl? Jako obrovské množství kontaktu. Jo. Tam jako v Japonsku je taková ta tradice, že si prostě předáváš ty vizitky. Jo. Vždycky takhle přijdeš, takhle dvouma rukama je podáš, on si ji jako veme, přečte si ji, jako hi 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 A, a pak ti podá, ty jaký musíš říct A já mám třeba jako 80 vizitek. Prostě, Takže říkáš, nevím. že až pojedu do Japonska, tak si mám s sebou vzít vizitky, ano, ano, protože je... já vizitky skoro vůbec nepoužívám. Já, už. já taky ne, já do té doby jsem je nepoužíval, ale právě na městě nám je nechali udělat. Říkám, <laughs> tak, k čemu mi budou, tak nás dílem prostě vizitku jako z iPhone nebo něčeho. Ale vůbec tam prostě, když máš vizitku, tak vlastně jako, no, tak se jako někdo nebaví skoro ani, jo. Takže, takže mám obrovský množství kontaktů, což je jako super, protože si myslím, to může být strašně jako přínosný pro nás. A, ale takovou jakoby věc, která vlastně tam imponovala, tak je opravdu ten jejich jako mindset. Jo, toho opravdu, jak oni si uvědomují, že musí dopředu, že prostě proto, aby jako ta země byla i za 50 let prostě jako špička, tak ty inovace dělat musí. Jo. A vidíš to třeba i v rámci jako rozvoje toho města. Oni nemají problém zbourat starou historickou budovu a postavit místo ní mrakodrap. Jo? Být se třeba ty zástavy vůbec nehodí. Jo? Tady v Praze by měl obrovský prostě památka, řemá... Tak to, než by ti schválili, tak by uplynulo další deset let. A už bys tam možná mm. jako hodil ten mrakodrap mezi mm. tím, jako, mm. Abyže by ta budova spadla třeba nebo něco. Jo. Ale, ale, oni tam v tomhle opravdu jsou strašně jako. Hmm. se tam hrozně líbil, že opravdu tam ty inovace s tím se jako daří, protože oni je chtějí a uvědomují si, že prostě jako potřebují. Jo? Samozřejmě potřeby města jako Tokio, kde je 37 milionů lidí, je jsou samozřejmě jako diametrálně odlišný od Prahy. Jo. Ale, ale, kdyby se nám podařilo jak vlastně i do té jako společnosti dostat to jako přemýšlení, proč ty inovace jsou i pro to město, i pro ten stát důležitý, tak to by vlastně bral jako no, hrozně velký úspěch. Pojďme na poslední kartu, která nám zbyla. Asi víme, co je to číslo, ne? Ty jsi už tady trošku, trošku mával. Je to čtyřka. Jo, už to jsem. A... Tady prosím stručně, ono to asi bude jednoduchý. Forbes 30 po 30 dostal hmm. ses do výběru. Přineslo ti to něco? Mělo to v tvém životě nějaký pozitivní efekt, nebo jsi prostě očkrtl něco na bucket listu a tím to skončilo. Jo, mělo. Myslím, že mi na Instagramu napsali nějaký holky, že jim to přijde zajímavý. Jako. Takže pokud chcete mít plný DMs holek, tak... Ano, dostaňte se do 30 po 30. 30. <laughs> tak ne, to... aspoň víme, jakou máme hlavní motivaci tím pádem. <laughs> ne, to já to vlastně nechci jako úplně bagatelizovat, jo. Ale ale ten reálný dopad opravdu asi jako není tak velký, jo? že vlastně čekal jsem takhle, upřímně jsem o toho čekal víc, než jsem asi dostal a to není vůbec jako chyba Forbesu, ale nemyslím si, že to má třeba v Česku až tak jako výrazný jako privilegium to být členem jako mm. toho Forbes 30 po 30, jo? že možná vám to otevře nějaký jako biznisový dveře, že to někdo přečte na vašem LinkedInu, tak si tak to třeba bude jako zajímavý člověk, tak se s ním jako potkám, ale že by se mi nějak jako tím změnil život nebo nějak nový, nový příležitosti přicházely, to se opravdu jako nestalo. Takže je to takový jako očkrtnutí a musím říct, že kdybych se mi to stalo jako třeba ve 22, tak bych tomu dával asi jinou váhu, než když se mi to stalo v těch jako 27, jo? protože čím jako člověk jako stárne vlastně a mění se mu i ty jako by priority a ty vlastně jako hodnoty, tak vlastně už to bereš tak jako, že no, tak je to fajn, ale vlastně to není asi to jako nejdůležitější vůbec. No? A tím, jak jsem si vlastně jako v Doniu těma úspěchama procházel ty jako dva roky už, vlastně nějak jsem jako by v tom byl, prostě byly nějaký články, psalo se, že to je jako by fajn, tak to pro mě asi mělo jako menší váhu, než říkám než těch jako třeba 21, kdybych z toho byl asi jako víc vyplesklý. No. Máme poslední část. Pět hmm. otázek, odpovědi ano nebo ne. Dobře. Pouze ano hmm. nebo ne, nic Tady, navíc. To bych mohl zvládnout. Majdoství pro všechny. Ano. Snížit maximální rychlost Praze na 30 km za <laughs> hodinu. <laughs> za hodinu. Uh, všude v Praze? Nebo jedno? ano, ne. Uh, ne. <laughs> to, teďka to budeš mít těžký, že na zastupitelstvu. Mm -hmm, mm -hmm, ano. Využi využít, Bramfieldy brownfieldy na výstavbu nových bytů a čtvrtí. Ano. Podpora elektromobility. Ano. Čtyřdenní pracovní týden. Ano. Super. Tak jo, já ti moc děkuji. Zádli jsme to celý. Doufám, že tady touto otázkou jsem ti nezavařil. Do Rilska to bude jako vystřižený, takže to potom pošleme kolegům. <laughs> Super. <laughs> já vám moc děkuji. Taky doufám, že jste to s náma vydrželi až do konce. A nezapomeňte nám dát odběr, jak na YouTube, tak potažmo na Spotify, kde je teda primárně follow. Sledujte nás i na dalších sociálních sítích, jako je Facebook, Instagram, TikTok anebo Twitter. Prostě všude najdete Five Reasons, protože i vy byste měli mít svých pět důvodů, proč nás poslouchat. A tobě děkuji, Davide. Děkuji za pozvání sama.